pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Ano, slyšeli jste správně, vážení posluchači, diváci, protože dnes to můžete poslouchat samozřejmě i v televizi, neboť jedu já z Plzně a já vždy dělám televizní přenos a dělá ho taky samozřejmě Jirka Sklatov. Ani tak dlouho netrvalo, čekal jsem, že to bude ještě horší a jsme tu všichni. A já vítám samozřejmě Vítka v tomto pořadu. Ahoj Vítku. Ahoj Pavle, zdravím tebe i VK, zdravím všichni posluchači a všichni lidi, kteří mají nastavený kompas, orientaci, jak politickou, tak i sexuální, heterosexuální orientaci na všechny čtyři směry. Na všechny čtyři směry, výborně. No a sama zdravím samozřejmě pana VK, ahoj, zdravím tě. No ahoj Pavle, ahoj Vítku, také zdravím všechny posluchače, svobodného vysílače CZ a všechny čtenáře a jenom to CZ. Zase jsme trošku začali pozdě, zase je to kvůli mě, takže já se omlouvám a hned jdeme na hlavní témata, takže hned dám slovo Vítkovi a přeji krásný pěkný večer. Přesně tak jsem chtěl říct. Ano, Vítku, máš slovo, víc už nebudu zdržovat. Prosím. Děkuju, Pavle, děkuju. Já jenom, že začínáme docela brzo, je 19, nějakých kolik, 11 nebo 12. Ano, 12 minut, takže začínáme velmi brzo, takže doufám, že nás pochválíte. Ale já myslím, že není možné ničím jiným začít, nebo začít ničím jiným, než právě Ukrajinou. To téma je poměrně symptomatické. Totiž Petr Porošenko, abychom tady zrekapitulovali události tohoto týdne. Petr Porošenko vyhlásil, stranovala v Kerčské úžině ukrajinský vojenský remorker pro vlečení minových sítí. Rusko v reakci zahájilo blokádu Kerčské úžiny. Událost výrazně připomíná Tomkinský incident, který byl záminkou pro válku ve Vietnamu. Ukrajinská armáda dostala rozkaz přesunout se k hranicím s Krymem. Američané na základě Ramstein v Německu mají letecký poplach. Pouhý den po vyhlášení staného práva a válečného stavu na Ukrajině začaly přicházet neuvěřitelné informace a záběry. Přes polské hranice míří na Ukrajinu po silnicích dlouhé kolony kamionů ukrajinských spedičních firm, které ovšem netáhnou skříňové návěsy se spotřebním zbožím, ale podvalníky, na kterých je zaplachtovaná vojenská bojová technika. Toto je incident, který vévodil tento týden většině světových médií. VK, jaká je aktuální situace na Ukrajině? Kdybychom si měli popsat vývoj úplně od samého začátku tohoto incidentu dodnes, tak jaká je situace nyní? Směruje všechno k ještě větší eskalaci konfliktu, anebo věci nasvědčují spíše snaze o uklidnění dané situace právě na východě Ukrajiny v Azovském a Černém moři?
Tak celá ta operace nebo ta provokace splnila svůj účel, protože jejím účelem bylo zrušit a překazit konání vrcholné schůzky mezi Donaldem Trumpem a Vladimirem Putinem v Buenos Aires v Argentině. Je to druhé téma, které dneska také budeme probírat. Vlastně můžeme to vzít jako jedno velké téma, protože to, co se stalo v Kerčské úžině, byl pretext a záminka k tomu, aby nedošlo ke schůzce mezi Putinem a Trumpem právě teď v této chvíli v argentinském Buenos Aires, kde probíhá summit skupiny G20. Já bych to vzal úplně takhle ze široka, nebo bychom to jenom trošku zrekapitulovali. V neděli ráno, minulý týden, v ranních hodinách ruská pobřežní stráž zaregistrovala 3 ukrajinské lodě, které vpluly do Kerčské úžiny a nepluli standardním plavebním prostorem, ale vzali to trochu více vlevo z jejich pohledu. Zkrátka pronikli do ruských výsostných vod. Ten prostor, který je dohodnutý mezi Ukrajinou a mezi Ruskem na základě mezistátní dohody z roku 2003, tak tato dohoda říká, že jsou vlastně vyčleněné a vyhrazené plavební úseky, které jsou považované za společné a ve kterých plavidla mohou společně bez nějakých dalších regulací proplouvat, ale musí dodržovat nařízení kapitána kerčského přístavu. No a protože došlo vlastně k té události v roce 2014, to znamená, že na základě vlastně vypuknutí Majdanu si obyvatelé Krymu odhlasovali odtržení, no tak to, s čím vlastně ta smlouva z roku 2003 nepočítala, je, že Krym se dostal vlastně na stranu Ruské federace, stal se její integrální součástí a de facto nyní ta smlouva jakoby nadále platí, ale Krym i vlastně kontinentální území Ruské federace na straně druhé nebo na druhém břehu této úžiny je vlastně ruské. A de facto dochází k situaci, nebo došlo k situaci, že to, co dříve kontrolovala Ukrajina, to znamená kapitán nebo velitel kerčského přístavu, to je přístav, který je na Krymu, tak už to není vlastně Ukrajinec, ale je to Rus, to znamená, že on určuje pravidla pro tento režim vlastně průplaveb lodí do Azovského moře, do Černého a zpátky. No, Ukrajina si vlastně tím, že byl spuštěný Majdan na přelomu vlastně, budeme teď slavit, nebo ne slavit, to ne, to pro boha, ale budeme si připomínat právě teď 5. výročí vypuknutí Majdanu začátkem prosince 2013. No a Ukrajina zkrátka přišla o Krym a ta smlouva z roku 2003 je stále platná. A není jasné, jestli bude nějak revidována, nebo bude nějak změněna. Každopádně v této chvíli Ukrajina de facto nemá kontrolu nad Kerčskou úžinou vůbec, žádnou. A de facto všechny ty vody, které tam jsou, tak jsou vody ruské. Což dokonce i v rámci mezinárodního práva je vlastně deklarováno, že pokud jsou vlastně některé průplavní nebo průplavové úžiny, které jsou nebo mezi nimi je vlastně rozchod, který vlastně je menší než 35 kilometrů, což teda odpovídá Kerčské úžině, to je daleko menší ten průplav, tak v tom případě vlastně obě dvě pobřeží, obě dvě pásma patří a náleží pouze jedné jediné zemi a jedná se o takzvanou vnitroplavební zónu. Jenže i právě podle mezinárodních práv i vlastně těmito soukromými nebo privátními vodami, výsostnými vodami jedné země musí být umožněn průplav do jiného moře, pakliže se jedná o hlavní spojnici do, řekněme, do mezinárodních vod. A Azovské moře není soukromé moře ani Ukrajiny, ani Ruska, jsou to mezinárodní vody, takže de facto Rusko má plné právo vlastně rozhodovat o tom, jaký bude nastavený plavební režim v Kerčské úžině. No, a Ukrajinci to vědí, protože až do této chvíle nebo do minulé neděle nebyl žádný problém
ukrajinské lodě, normálně i ty vojenské proplouvaly Kerčskou úžinou tam a zpátky naprosto bez problému od roku 2015. To znamená, teda od roku 2013, to znamená, nebo 14, de facto můžeme říct, že poslední 4 roky nebyl žádný problém, ale najednou přišel obrovský problém. 3 ukrajinské lodě se odchýlily od kurzu a vpluly do blízkosti ruského pobřeží. No, to bylo hned zaregistrováno ruskou pobřežní stráží, hlídkové lodě ruského námořnictva upozornili ukrajinské lodě, že se mají vlastně vrátit, že mají změnit kurz a tak dále, jenže lodi neposlechli, zrychlili, no a Rusové museli zahájit palbu, tam dokonce došlo k nějakému zranění těch ukrajinských námořníků, takže nakonec ukrajinské lodě zastavili, protože Rusové na ně stříleli, no a záminka byla hotová. Bylo vymalováno, protože pouhé 3 hodiny po tomto incidentu svolal Petro Porošenko, ukrajinský prezident, krizový štáb, hned 3 hodiny poté, dopoledne, ještě v neděli. No a de facto už večer bylo jasno o tom, že bude vyhlášený takzvaný válečný stav nebo stané právo na území Ukrajiny, což bylo odsouhlaseno a potom v pondělí to bylo dokonce schváleno večer, v pondělí večer ještě navíc ukrajinským parlamentem. Takže tento dekret prezidenta Ukrajiny o vyhlášení 30-denního válečného stavu de facto je platný a na Ukrajině je válečný stav. No, výsledkem, nebo co to mělo za účel? To znamená 3 lodě, 1 remorker a 2 hlídkové ukrajinské škunery, to jsou maličké lodičky, to vidíte i na těch fotografiích, to je prostě, to nejsou žádné válečné lodi, to znamená, ty neměly žádnou palebnou sílu, vůbec nic, ale cílem byla provokace. Ta provokace se podařila na jedničku, protože cílem bylo, aby americký prezident v návaznosti na takzvanou v uvozovkách ruskou agresi proti ubohé, slabé Ukrajině zrušil schůzku s Donaldem Trumpem dnes a zítra na summitu G20 v argentinském Buenos Aires. Neokolně totiž potřebovali záminku. Oni nemohli přijít za Trumpem a říct mu, nesetkávej se s Putinem. Proč? Z jakého důvodu? To znamená, potřebovali záminku. Zase, a jak záminku najít? No jedině tak, že Rusko zase bude donuceno k něčemu, aby něco provedlo a aby to bylo obráceno proti němu. To znamená, ten incident s těmi loděmi, s těmi zadrženými námořníky byl použit jako záminka, jako nátlakový argument na Donalda Trumpa, aby zrušil již dojednanou schůzku s Donaldem Trumpem. No a to je to nejpikantnější a doslova nejbizarnější. Protože proč? Včera, ve čtvrtek, ještě před polednem, ruská televize RT, našeho evropského nebo středoevropského času, po 11. hodině dopoledne, znamená před obědem, informovala s velikou radostí, že americký a ruský diplomatický vyjednávací tým, nebo 2 týmy, že se dohodli na podmínkách a na délce trvání oné vrcholné schůzky mezi Trumpem a Putinem v Buenos Aires. Bylo dohodnuto, že schůzka bude trvat 1 hodinu, že bude probíhat mezi 4 očima, plus teda tlumočníci, a že se bude jednat o mnoha otázkách a bude se jednat o za a především o smlouvě na zákaz výroby raket středního doletu, takzvaná smlouva ANF. A druhé téma bude Ukrajina. To znamená ten incident, tento vymyšlený incident, nafingovaný, takže se bude řešit i to. To znamená, tato 2 témata budou klíčová. A Trump s tím souhlasil. Ještě včera před obědem středoevropského času souhlasil s tímto plánem, a jeho tým to potvrdil ruskému týmu a bylo to dohodnuté. Uběhlo pár hodin a v podvečer už to bylo všechno jinak. Donald Trump na svém Twitteru uvedl, že vzhledem k tomu, že Rusko nevrátilo 3 lodě zadržované
v souvislosti s incidentem v Kerčské úžině, že nevrátilo Ukrajině jejich tři lodě. Takže z tohoto důvodu ruší schůzku s Vladimirem Putinem v Buenos Aires. Najednou po pár hodinách obrovský obrat. Ještě dopoledne s tím souhlasil. Ještě dopoledne byly dohodnuté podmínky této schůzky a jeho vyjednávací tým potvrzoval schůzku. Ještě dopoledne. To znamená, to nebyla novinka nějaká. Trump přece věděl už od neděle, že jsou tam zadržené lodě, od pondělí věděl, protože byly už od neděle ráno zadržené, takže pondělí, úterý, středa, čtvrtek, čtyři dny. Čtyři dny věděl, že jsou lodě zadržovány a že nebudou uvolněny. A musel to vědět i ruský vyjednávací tým ještě včera, dopoledne před obědem, když oba dva týmy se dohodli na jednání mezi Trumpem a Putinem v Buenos Aires, když si to potvrdili a vyjednali podmínky. Protože tam nebyla ze strany amerického vyjednávacího týmu dána žádná podmínka. To by měnilo situaci. Protože kdyby včera přišel americký vyjednávací tým s podmínkou, že schůzka bude pouze za předpokladu, že budou vráceny ukrajinské lodě Ukrajině a že budou propuštěni zadržovaní ukrajinští námořníci z těchto lodí, no tak by přece se tyto týmy nedomlouvaly a nepotvrzovaly si schůzku na sobotu na jednohodinový rozhovor mezi Trumpem a Putinem. Zkrátka ta informace před obědem včera ve čtvrtek by byla úplně jiná. Takže k něčemu došlo. K něčemu došlo od včerejšího oběda do přibližně čtvrté hodiny odpoledne. Tam se k něčemu schylovalo, nebo do večera, do šesté hodiny. Tam někde k něčemu došlo. No a k čemu došlo, to je vlastně uvedené v tom posledním článku, který je na Aeronetu, tam to všechno vidíte. Zkrátka, Donald Trump má ve svém nejbližším okruhu zrádce. K čemu došlo? Jeho bývalý právník Michael Cohen právě včera, hned ráno, bylo v 8 hodin, v půl 8, velmi brzy ráno, udělal tiskovou konferenci, kde oznámil, nebo byl to mluvčí vlastně FBI, který oznámil hned ráno, že Michael Cohen, bývalý právník a de facto pravá ruka Donalda Trumpa, že se dohodla s vyšetřovatelem FBI Robertem Millerem, který vyšetřuje údajné zasahování Ruska do volební kampaně v roce 2016. Takže se přiznal k tomu, že lhal vyšetřovatelům FBI, když tvrdil, že Donald Trump nevěděl o tom, že jeho právnická kancelář je napojená na ruské firmy v Moskvě, kde se buduje speciální projekt a různé budovy a že jsou tam finanční transakce mezi Moskvou a mezi developerskými firmami, které chtějí přispět na volební kampaň Donalda Trumpa. A že je připravený svědčit u soudu proti Donaldu Trumpovi. Co to znamená? No to je tragédie pro Donalda Trumpa. Protože z největší pravděpodobností, a FBI to odmítla upřesnit, ani americkým novinářům to neupřesnila, jestli Michael Cohen dostal status korunního svědka. FBI to nechce potvrdit ani vyvrátit. To znamená, jemu momentálně, kdyby byl odsouzen Cohen, to znamená, že pomáhal v podstatě financovat přes ruské zdroje Trumpovu volební kampaň, tak by se jednalo o de facto o zatahování cizí státní moci do volebního procesu ve Spojených státech. To je ve vztahu k fyzické osobě, to by byla vlastizrada. A jsou tam další obvinění, konspirace s cílem poškození bezpečnosti a ohrožení bezpečnosti Spojených států, volebního procesu a tak dále. Je tam asi 7 nebo 8 paragrafů a dohromady mu hrozí doživotí Cohenovi.
To znamená, že on, pokud udělal nějakou dohodu s vyšetřovatelem, že bude v roli korunního svědka, to znamená, bude mít status takzvané imunity a nebude moci být za to, že spolupracuje, nebude moci být odsouzený, tak by to znamenalo, že Donald Trump má obrovský problém. To by znamenalo, že pokud se toto dostane k soudu, jakože to míří k soudu, tak může soud zjistit, že Donald Trump byl zvolen americkým prezidentem za pomoci peněz a asistence cizí státní moci. To je jedna věc. A druhá věc je, jestli o tom Donald Trump věděl. No a to je v pořádku VK, když třeba Hillary Clintonová byla financovaná třeba... Ne, to je něco jiného. Ona je chráněná. Hillary Clinton může být financovaná třeba i saudsko-arabskou rodinou, to je něco jiného. Ona je chráněná. Donald Trump je gojím. On není chazar. On je gojím. To znamená, na něho se takzvaný protekční režim nebo protection se na něho nevztahuje. To je něco, do toho nemůžeme... Co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Volovi. Jovové to jsou Židé, Volové jsou Gojimové. Toto si musí pořád všichni opakovat, že pravidla jsou jinak napsaná pro Gojimy a jinak pro Židy. Úplně jinak. To znamená, že to je v pořádku. Nikdy nepřijde žádná obžaloba proti Hillary Clinton, proti George Bushovi, proti rodině Bushů, proti Clintonům, protože ti všichni jsou chránění. Ti všichni jsou napojení na jiné struktury, jsou napojení na Deep State, na neokony, na sionistický chazariát. To znamená, na ně se nikdo nemůže dostat. Ale Donald Trump je jiný. Zkrátka, on jim jde proti jejich procesům řízení, a oni se ho chtějí zbavit. To znamená, abych se vrátil k tomu hlavnímu. Pokud bude Michael Cohen svědčit u soudu pod přísahou a bude říkat, že Donald Trump věděl o tom, že jeho právnická kancelář Michaela Cohena de facto získává peníze od Ruska, lidí napojených na Vladimira Putina, na státní ruskou moc, že dostává peníze z Ruska pro potřeby volební kampaně Donalda Trumpa. Pokud bude prokázáno, že o tom věděl Donald Trump, no tak Donald Trump dostane stejné obvinění jako Michael Cohen. To znamená vlastně zrada, ale pozor, protože on už je prezident, tak to bude překvalifikováno na velezradu. No a v Americe, pokud by byl prezident označený za to, že spáchal velezradu tím, že se dostal k moci na základě pomoci jiné státní moci, to znamená jiné mocnosti, která mu poslala peníze s cílem takzvaně narušit volební proces, no tak by ho čekal automatický impeachment a odvolání z pozice a funkce prezidenta. V té chvíli, kdyby o tom rozhodl soud, tady nemluvíme o amerických médiích, které to říkají od začátku, od roku 2016. Ne, tady mluvíme o rozhodnutí soudu. Pokud by soud nakonec opravdu rozhodl a řekl by, že Donald Trump podle všech dostupných svědectví opravdu o tom věděl, tak by už nikdo, ani jeden republikánský kongresmen by nemohl za ním stát a zvednout pro něj ruku. To znamená, ten impeachment by prošel v kongresu i v senátu naprosto hladce. No a tím se dostáváme vlastně k tomu, proč došlo včera k takovému kolotoči, k takovému zvratu, že ještě dopoledne Trumpův tým potvrzoval schůzku s Putinem a o pár hodin později, v podvečer, už bylo všechno jinak. No, co se stalo? No, ano, mezi tím došlo k oznámení a prohlášení mluvčího FBI a Michaela Cohena, že bude svědčit proti Donaldu Trumpovi. To znamená, co tím chtějí neokoni dosáhnout? Opravdu chtějí Trumpa postavit před soud? No, to oni nepotřebují. Oni by to mohli dokázat, oni k tomu mají prostředky. Ale jim stačí jenom jedna věc, že budou mít Donalda Trumpa na vodítku. Na několika vodítkách.
že ho budou mít přivázaného na provázkách jako marionetu. A když cukne, když uhne, tak za ty provázky a za ty provazy zatrhnou, jako když máte psa a on někam běží, tak vy tím vodítkem trhnete prudce zpátky, až málem psa uškrtíte nebo mu zlomíte vás. To jsou takoví ti pejskaři, kteří se ke psům chovají jak nějakým vonucím, nemají je vychované, tak když trhnou prudce se psem zpátky, tak mu skoro utrhnou hlavu. Tak přesně tohleto teď momentálně je model neokonů, kteří mají na vodítku Donalda Trumpa. Proto trhli a Donald Trump musel udělat to, co udělal. Zrušit schůzku s Vladimirem Putinem. No a teď otázka. Proč je to tak důležité? Pro Boha, proč oni nechtějí nechat Trumpa sejít se s Putinem na uzavřeném jednání mezi čtyřma očima? Co tam je tak důležité? No my to víme samozřejmě. Je to smlouva ANF o zákazu výroby raket středního doletu. Protože co říkal Vladimir Putin už od října, konce října nebo od poloviny října, když Trump oznámil to, že Spojené státy odstoupí od smlouvy ANF, tak Putin řekl, my doufáme, že to ještě není hotové, i když americký kongres již schválil rozpočet na příští rok na výrobu a vývoj nových raket středního doletu amerických, tak i přesto věříme, že se Vladimir Putin říkal, já věřím, že 11. listopadu v Paříži na připomínkovém výročí ke 100 letům konce války, první světové války, že se setkáme s Donaldem Trumpem a budeme o této věci mluvit a že se mi podaří ho přemluvit k tomu, aby smlouvu ANF nerušil. No a k čemu došlo? No všichni si vzpomínáte. Trump tu schůzku zrušil v Paříži a tehdy měl jinou výmluvu. Víte jakou? Bylo oznámeno, že Trump se rozhodl, že nebude tuto schůzku realizovat, protože by to bylo nevhodné vzhledem ke vzpomínkovému výročí konce první světové války, že to je 100 let, kulatých 100 let, takže nebudou narušovat ten pietní akt zatěžováním a zatahováním současných problémů mezi USA a Ruskem do onoho pietního aktu. To znamená, že v Paříži se o tomto Donald Trump s Vladimirem Putinem bavit nebude. O této smlouvě ANF. No a tam už byla první signální. Tam už já jsem tenkrát říkal, že tohleto není dobré, že to je nějaký signál. No a proč on to zrušil? No zase neokoni na něho zatlačili. To bylo dohodnuté, že oni se setkají v Paříži, tam se mluvilo, že budou spolu mluvit zhruba 40 až 60 minut. To znamená zase podobně, jako hodinu zhruba. A že to proberou. Ale ne. Trump to musel zrušit. Takže přišel jiný termín. Řeklo se, tehdy byla informace, kdy Trump řekl, že se o této věci budou bavit až tedy 30. respektive 1. prosince zítra, že se o tom budou bavit s Vladimirem Putinem na summitu G20 v Argentině. Takže to jako tak bylo nějaké uklidnění, zdálo se teda, že když se nesetkali v Paříži, že se teda o této věci budou bavit v Argentině. No a podívejte, co se stalo. Podívejte se, co se stalo, to je něco neuvěřitelného. Neokoni nachystali skrze svoji loutku marionetu etnického žida, pana Waltzmana, Porošenka, tedy velkou provokaci se třemi loděmi. Vy všichni víte, v jakém stavu je ukrajinské námořnictvo. Oni všeho všudy mají jenom 11 lodí, z nich plavby schopných je 7, z toho bojová třída skupiny, té hlavní skupiny A, jsou jenom 3 lodě a mají jenom jednu hlavní takzvanou vlajkovou loď ze 70. let. To je všechno, co má ukrajinské námořnictvo. A proč oni poslali minolovkový remorker a dva hlídkové čluny a proč vyprovokovali Rusy? No, aby na ně
zakročili, aby začali na ně střílet a aby okamžitě pan Waltzman mohl začít křičet na všechny strany. Hned zvedal červený telefon a volal do Moskvy. Putin mu to nezvedal. Hned si šel postěžovat Angele Merkelové, aby ona mu zavolala. Takže Angela volala Putinovi. Putin řekl Angele, že došlo k provokaci ze strany Ukrajiny. Angela si to poslechla a řekla, no dobře, no je to tak, no tak já se do toho zatahovat nebudu, nebudeme se do toho zamotávat, musíme to prošetřit a tak dále a tak dále. Když Porošenko viděl, že to nepomohlo, tak volal do Ameriky. Volal, Trump mu to taky nezvedl, takže volal Mikeu Penceovi, viceprezidentovi. Ten to přeposlal zase svému mluvčímu, který o tom hovořil na tiskové konferenci. A volali zase znova do Moskvy. Tam byla informace o tom, že tam to také nebylo zvednuto, protože jakože Putin se nebude bavit s nějakými tady těmi a že tady ta věc bude dohodnutá na nejvyšší úrovni, na vrcholné schůzce mezi Vladimirem Putinem a Donaldem Trumpem. No zdálo se, že to je tak dohodnuté. To znamená, že nejenom smlouva o zákazu raket středního doletu, ale i kerčský incident, že bude probraný mezi oběma prezidenty na schůzce v Buenos Aires v Argentině. No a zdálo se jako, že to je nějakým způsobem urovnané, ale není, nebylo. Protože když neokoni viděli, že i přes tento zinscenovaný incident v kerčské úžině se Donald Trump chce s Putinem sejít a že to není dostatečný úderný nástroj na Trumpa, aby ho donutili přerušit a zrušit schůzku, no tak muselo přijít něco jiného. Jiný nátlakový mechanismus. Oni si řekli, no takže tady ta provokace je málo, Trump schůzku nezruší, no tak na něho musíme vytáhnout něco daleko větší kalibr. No a vytáhli na něho jeho právníka Michaela Cohena, který oznámil, že bude svědčit proti Donaldu Trumpovi. No a to je signál. To je jako, když někdo před vás postaví vrata a řekne tady, tak, tady a jestli chcete jima projít, tak musíte hrát podle našich pravidel. Protože ta vrata už nemůžete přehlídnout. No a Donald Trump musel zrušit schůzku s Vladimirem Putinem. Naprosto jednoduše. Pár hodin je to trapné. Pár hodin poté, co jeho tým potvrdil podrobnosti a potvrdil konání schůzky. To znamená, jenom za těch pár hodin dokázali neokoni úplně změnit průběh rozehrané partie a zmařit tuto vrcholnou schůzku. Donaldu Trumpovi samozřejmě jde o všechno. Tady nejde jenom o nějakou hrozbu impeachmentu, to vůbec ne pro Boha. Ona je obviněna celá jeho rodina, jeho děti, jeho synové, kteří mají napojení na chasidské židovské hnutí Chabad Lubavitch. Tam se například rodina podnikatele Sapira, to je bývalý arménský podnikatel, také žid, jeden z velkých developerů v Moskvě, je hlavním, řekněme, developerem, který staví takzvané moskevské city, to jsou ty nové mrakodrapy, které jsou tam v centru Moskvy, to je Sapiro, to jsou jeho stavby, znamená to jeden z nejbohatších lidí v Rusku a právě napojený na Vladimira Putina, je napojený na Trumpa, no a skrze tady toho právníka i na Michaela Cohena. To je všechno jedna rodina, Chabad Lubavitch, to jsou oni. No a kdo je největším nepřítelem? Kdo je největší nemezis chasidů? No sionisté. To jsou lidé, kteří ovládají neokony, americký kongres, Hillary Clinton, rodinu Clintonů, kompletně celou rodinu Bushů, to jsou oni. Oni si o sobě myslí jako debíli, že oni jsou nějací, no já nevím, jako američtí, já nevím, nějaký elity, nebo že jsou státní elity. Oni vůbec nejsou státní elity. Elity by byly, pokud by měly nezávislé systémy řízení. Tak by byly elity. Ale vždyť oni jsou všichni namočení v biznisech, globalistických biznisech. No a kdo řídí globalizaci? No sionisté, to jsou oni. No a kdo jim jde do rozpočtu? Kdo jde proti ním? No chasičtí židé, kteří podporují a stojí okolo Vladimira Putina, který chce dělat jiný systém řízení.
ten nechce sionistickou globalizaci. Jsou jiné procesy. Takže znovu se dostáváme k tomu, o čem hovoříme pořád dokola. Toto není válka dobrého a zlého, bílý, černí proti sobě. Ne, ne, ne. Tohle to je válka židů proti židům. Židů s malým ž proti židům s velkým ž. Sionistů proti chasidům. A je vymalováno. A to je celé. No a myslíte si, že v této chvíli může Donald Trump jít proti sionistům? Nikdo nemůže jít proti něm. Ani Vladimir Putin nemůže jít proti chasidům. Oni když dají Hanuku, teď oni tam mají v Moskvě Hanuku, takže teď před koncem roku, oni když tam vlastně se zapálí a ty svíčky a tohle to všechno, tak tam se nesmí pohnout ani list na stromě. Ani větvička se nesmí pohnout. Protože to mají pod kontrolou oni. Se podívejte, jak se všichni staví v Rusku do pozoru, když dojde řeč na Izrael. Na Bibiho, Benji, když něco rozhodne, tak všichni jsou tam v pozoru. I Vladimir Putin hned v pozoru, aby náhodou Izrael nebyl naštván. No, Vladimir Putin má, jemu je úplně jedno, co Bibi, nebo co tady to. Tam nejde přímo o tu jednotlivou osobu Bibiho. Ne. Tam jde o to, že ty procesy řídí sionisté v Izraeli. A to i přesto, že mají s Izraelem šílené plány a chtějí ho zničit. Chápete? A do tady toho, když začnou gojové zasahovat a snaží se to pochopit, tak z toho zešílí, protože to nelze pochopit. Jak by to šlo pochopit, kdyby někdo řekl, že bratr vraždí bratra, že židé vraždí židy i za druhé světové války. No, když sionisté spolupracovali přes nastrčené firmy v neutrálních zemích, které se neúčastnily druhé světové války přes Švédsko, tak financovali, pomáhali kupovat a financovali de facto Hitlerovu třetí říši, když nakupovali výrobu a zboží společnosti IG Farben přes nastrčené neutrální švédské firmy, které potom to zboží posílali americkým firmám, jako byl DuPont, Honeywell a další. To znamená, američtí sionisté benefitovali z otrocké práce židů v německých koncentrácích. Pro boha, tohle se neučí dneska děti ve školách. To je zamlčováno, že tehdy druhá světová válka, to byla válka mezi židy a židy. Stejně jako takzvané prosazování komunismu, že Sovětský svaz a tady to, no zase to byly procesy židů. Na jedné straně byli bolševici, to byli oni, a na straně druhé to byly trockisté, jenže obě dvě strany byly financovány židy. To znamená, i velká říjnová socialistická revoluce byla válkou mezi židy a židy. No a o tomto, když dneska někdo hovoří, tak si říká, no to je něco neuvěřitelného, no a co my s tím můžeme udělat? No, na to je odpověď jednoduchá. Vůbec nic, dámy a pánové. Protože to je jejich válka. A každý goj, který se připojí nebo přichomítne do jejich boje, tak skončí. Jako Donald Trump. Ten přišel do politiky a chtěl něco měnit. A podívejte se, kde je k smíchu. Včera v pořadu Vesti to nebylo. To bylo na ruské televizi v pořadu Večer. Na ruské televizi, kde o tom hovořili, že je Donald Trump k smíchu, kdy ještě dopoledne, včera dopoledne, chtěl schůzku s Vladimirem Putinem a skrze svůj vyjednávací tým tlačil na to, aby schůzka byla dojednaná s Putinem. Ještě dopoledne. No a o pár hodin později tu schůzku zruší a oni se mu tam smáli v ruské televizi, že to je člověk, který neví, co vlastně chce, jenže Trump je chudák. On si zavdal se sionisty na straně jedné, když si vzal na svoji podporu a stranu lidi jako Pence, lidi, když spolupracoval s lidmi jako Cohen,
Kohen je anglická podoba slova con. V němčině con a v angličtině Kohen. Takže on si myslel, jako, že bude mít nějakou podporu na jedné straně. No a na druhé straně spolupracuje s chasidy. To znamená s podnikateli, kteří zase jsou na druhé straně. A kteří jsou proti sionistům postavení. No a když stojí proti sobě sionisté a chasidé, to znamená jedni židi, druhý židi, a mají mezi sebou válku a mezi nima stojí nějaký goj typu Putin, typu Trump, nebo kdokoliv, tak jak skončí? No úplně ho rozdrtí. A problém je v tom, že aby člověk, který je mezi, se zachránil, tak se musí přidat na jednu stranu. Buď na stranu sionistů, anebo na stranu chasidů. Protože když se stane součástí jednoho bloku, tak už není zničen, protože oni ho ochrání. Samozřejmě jenom do určité doby. To dělá mnoho politiků, to si všimněte. Oni mají plno ideálů, oni se prohlašují za alternativce, alternativně pronárodně. Dostanou se do politiky a po nějaké době u nich vidíte, že začnou měnit takzvané values, hodnoty, hodnotový rámec. Najednou se okolo nich začnou objevovat různí lidé napojení na velmi zvláštní struktury různých lidí, kteří mají napojení na bankovní sektor, mediální sektor, na takzvaný chazariát, najednou různí židozednáři, skupiny napojené na zahraniční fondy a tak dále a tak dále. Najednou začnete zjišťovat, že po nějaké době ten politik, že ho nepoznáváte. A lidi propadají potom skepsy. Jenže to není tak, že ten politik by tohleto měl naplánované. Že by chtěl, jak se říká, zradit, nebo cuknout, nebo uhnout, nebo přidat se na nějakou stranu dopředu a priori a jakoby v nějakém pretextu. Ne. To je tak, že on přijde do toho politického prostředí a on najednou zjistí, že ho zničí, když se nepřidá na jednu stranu židů. Buď na tu s malým ž, nebo velkým ž. I Miloš Zeman se musel přidat na tu jednu stranu. No ty jsem to chtěl říct, že ho návštěva v izraelském knesetu. Ano, přesně tak, přesně tak. Takže tohle to je tragédie. Já vám říkám, nikdy se nechtějte dostat do mocenského boje mezi židy a židy. A když jdete do politiky, proto já jsem říkal, já nechci nikdy jít do politiky. Nikdy. Protože jakmile tam vstoupíte, tak jste konfrontováni s touto realitou světa, která je skrytá, o které se nepíše v učebnicích. Buď kopete za židy, to znamená za sionisty s malým ž, anebo kopete za chasidy. A neexistuje jiné cesty. Neexistuje. Poslechněte si, teď zase v minulém článku, před minulém jsem dal už starší video s Nadějou Savčenko, kde ona hovoří o jařmu, židovském jařmu na Ukrajině. To video si poslechněte, protože Naděja Savčenko byla také do jisté míry naivní ještě před několika lety a běhala na Ukrajině a Ukrajina a tohleto a pomáhala ukrajinské armádě a potom byla zatčená a v Rusku byla odsouzená a tady to všechno. Ale ona, když se vrátila na Ukrajinu a byla jako oslovována jako hrdinka a tak dále, tak ona dostala v Moskvě nějakou školu. Školu systémového řízení. Ne úplně kompletní, ale něco dostala. To bylo na ní vidět. Protože ona začala být neuvěřitelně zběhlá a vědomá o systému řízení světových procesů. Ona najednou pochopila, že Ukrajinu neřídí Ukrajinci, ale jenom velmi úzká skupina Židů. A v tom videu, v tom televizním pořadu na ukrajinské televizi, tam ona úplně jako šokujícím způsobem to všechno vysvětlovala tehdy. A to se podívejte. A k něčemu došlo? No a k čemu došlo?
Po pár týdnech návratu z Ruska oni sebrali ocenění, medaile, stala se nepřátelem, nepřítelem Ukrajiny a byla dokonce nějak obviněna z protiukrajinské činnosti. Teď ani nevím teď momentálně, v jakém ona je stavu, jestli je pořád ještě v té vazbě, nebo už ji pustili a propustili, já fakt nevím. Teď jsem to nesledoval. Ale zkrátka, ona teď má nasazenou psí hlavu. V okamžiku a ve chvíli, kdy pochopila, kdo řídí Ukrajinu. Byla to největší hrdinka, heroin, největší. Ale v okamžiku, kdy zjistila a začala mluvit veřejně o tom, kdo řídí Ukrajinu, v tom okamžiku dostala psí hlavu. Takže, znovu, někdo nadává na Trumpa, jenže Trumpa bychom ve skutečnosti měli spíš litovat, že si zavdal s oběma stranami světového řízení a ta situace ho může teď momentálně v této chvíli převálcovat. To znamená, že on musel zrušit schůzku, on musel poslechnout sionisty, protože oni chtějí jiné procesy, oni chtějí válku proti chasidům, ale oni to dělají jinak. Oni to neříkají, že chtějí válčit proti chasidům, kteří kontrolují veškeré nerostné bohatství v Rusku. To patří chasidům, židům, ruským židům. To je jejich. Takže oni, když chtějí skrze americkou armádu rozpoutat konflikt a válku s Ruskem, tak ve skutečnosti to není válka mezi USA a Ruskem. Pokud někdy taková válka vypukne, to bude válka mezi sionisty a chasidy. Ovšem na účet jednotlivých gojímských národů, amerických gojů, ruských gojů, celoevropských gojů. Zase budou umírat za židovské zájmy gojové. Znovu a znovu. A kdy se poučí, kdy pochopí, jak probíhají procesy světového řízení. A znovu budou probíhat ty chyby, které se dělaly dříve. A znovu. Takže nečekejte, že tady někdo bude prostě plivat na Donalda Trumpa, nebo že budeme opakovat takové ty posměšky proti němu z ruské televize, protože doufám, že i tady na Alternativě chápeme, v jaké situaci je Donald Trump. Určitě chápeme i v jaké situaci je Vladimir Putin a jenom doufejme, že nějakým zázrakem, jakože už moc šancí pro to není, že smlouva ANF nakonec zrušená nebude a že Amerika od ní neodstoupí, ale ta naděje je už strašně malá, protože Amerika chce odstoupit do konce tohoto roku od této smlouvy a schůzka G20 byla poslední možností, kde bylo ještě možné, že Vladimir Putin by nějakým způsobem to mohl rozmluvit Donaldu Trumpovi. Bohužel ta šance a příležitost byla zmařena a my jenom si musíme počkat na to, jaké další události nám přinesou následující dny. Takže já bych tady to jenom jako tematicky ukončil a vrátil bych ti slovo, Vítku, aby si také k tomu něco řekl, ty k tomu něco řekneš a máme 57, dáme si potom hned přestávku. Ano, třeba, že máme 3 minuty ještě do 8 hodiny, já bych to přece jenom i ukončil, protože příští hodinu bychom probrali ještě právě svědectví třeba několika vojáků na televizním kanále RT, které proběhly, které svědčí o tom, že skutečně se jednalo o provokaci nejhrubšího zrna. A potom se třeba podíváme i na to, že ruský prezident Vladimír Putin vystoupil v panelové debatní konferenci, ve které on a vybraní hosté z celého světa odpovídají na otázky novinářů. A na co se zeptal jeden redaktor právě ruské televize, to bylo velmi zajímavé. A dozvíme se i několik zajímavých skutečností právě o dolaru a proč vlastně ne Rusko odchází od dolaru, ale dolar od Ruska. Takže to budou taková zajímavá témata, která načneme v příští hodině. Dáme si už možná teď i předčasně pár minut před 8 hodinou písničku Pavla a dvě písničky a potom bychom pokračovali. Ano, tak já tam dám dvě písničky a pak popojedeme dál. No a je to tu. Dvě písničky za námi, další 2 hodiny před námi s panem VK a Vítkem. Vítku, já tě dám hned slovo, uveď si to, případně jestli už je tam pan VK, tak můžete jezdit dál samozřejmě. Vše je připraven, prosím.
Děkuji, Pavle. Já myslím, že VK, pokud tady není, tak přijde a informace, které tady budeme prezentovat, myslím, že velmi dobře zná, takže nebude ani tak vadit, když to neuslyší úplně od začátku. My jsme se tady v první hodině dozvěděli informace, kdo stál za tím konfliktem v rámci provokace, ukrajinské provokace, jaké jsou tak zhruba ty řídící procesy, světové procesy řízení a tak podobně. Dozvěděli jsme se, že i Vladimír Putin se nakonec nesetká na summitu G20 v Buenos Dias. Oni si mysleli, že teda v Buenos Aires, oni si mysleli, že přijedou do Buenos Aires, řeknou si Buenos Dias, bohužel ani jedno z toho neproběhlo. Ale když se tady ještě vrátíme na tu Ukrajinu, protože tam je ještě důležité to, abychom si předstřeli určité důkazy, že se skutečně jednalo o provokaci ze strany ukrajinské armády, protože Federální služba bezpečnosti FSB zveřejnila videozáznam z výslechu zadržených ukrajinských vojáků, informovala o tom portál RT a na otázky odpovídali nadporučík Andrej Drač, námořník Serhij Cibizov a kapitán 3. stupně Volodymyr Lesov. A všichni tři se přiznali k provokaci, nezákonnému vstupu do teritoriálních vod Ruska a porušení ruských právních předpisů. Například Drač potvrdil, že ukrajinští vojáci byli předem varováni o porušení ruské hranice. Lesovoj potom dodal, že vědomě ignorovali požadavky různých pohraničníků, aby dál nepokračovali v době platby. Měli na palubě střelné zbraně a kulomety DŠK se střelivem a tak dále. On třeba vypověděl, bylo docela zajímavé svědectví, on třeba vypověděl, že si uvědomoval, že akce skupiny lodí vojensko-námořních sil Ukrajiny v Kerčském průlivu mají provokační ráz. Takže tam skutečně nastala i tato svědectví, kdy skutečně bylo potvrzeno, že i samotní vojáci věděli a vstupovali právě do těch vod s povědomím. Já si myslím dokonce, že i jak jsme zachytili tu informaci o tom pádu letadla, kde figuroval i americký důstojník pádu ruského letadla na ukrajinském území, jak ho to cvičili právě amerického důstojníka, nebo nějaká vyšší šarže, dokonce vyšší šajba to byla nějaká, pokud tady bude používat tuto terminologii, tak tam možná propálili právě tohle, že tam měl nastat nějaký konflikt právě s letadly. A to se propálilo, protože tam nastal ten pád, to znamená, že se světová veřejnost dozvěděla, že tam docházelo k nějakým cvičením a právě tak to nastal plán B s těmi loděmi, protože oni to možná třeba chtěli původně udělat s letadly, že VK? Ano, ano, to je dobrá připomínka, přesně takhle to mohlo být, protože chtěli dělat třeba leteckou provokaci a nakonec to skončilo takhle. Já jenom chci říct, že je obrovský problém, když jakýkoliv prezident je ovládaný prostě skupinami lobistických zájmů a budeme specifičtí, že jsou to zájmy opravdu buď jedné strany, buď jedné skupiny Židů nebo druhé skupiny Židů. A někdo pořád jako říká, že vy o tom pořád mluvíte a vy jste antisemičtí a tak dále a tak dále. To přece vůbec není pravda. Tady mluvíme o tom, že určité skupiny těchto lidí, kteří mají židovský původ a nebo se k němu hlásí. Pozor, to není jedno a totéž. Znamená etničtí Židé, chasidé a nebo ti, kteří se pouze hlásí k židovství, ale nemají židovský původ. To znamená sionisté nebo obecně sionismus, i když i sionisté můžou být etničtí Židé. Jsou ti, kteří přijali plán domu Sion na světovou vládu. To je komplikované. Zase do toho nebudeme zacházet, protože to by u laiků vyvolalo tolik otazníků, protože přirozeností člověka je škatulkování. Lidé mají rádi škatulky. Od narození do smrti lidé mají rádi, když si můžou věci jasně, ostře rozdělit. Dobré, špatné. Černé, bílé. Škatulka dobrý, škatulka špatný. Jenže ani mezi těmi Židy to takhle nefunguje. Nikdy. A tam to nejde vůbec nějak jako pro lajky jako vysvětlit, jak je to vlastně škatulkově nastavený. Žádný škatulky tam nehledejte. Na straně sionistů jsou i mnozí chasidé, kteří takzvaně switchli. To znamená, jim začal vyhovovat systém světové židovské vlády. A pak je tam druhá skupina lidí, kteří chtějí jenom takzvaně národ Židů, znamená Izrael, kam by se mohli jednoho dne všichni odstěhovat a tam v klidu žít. Jsou takové ty naivistické představy, to o tom teď nebudeme hovořit. Protože s Izraelem mají sionisté úplně jiné plány. Nejprve ho chtějí nafouknout jako balón, to je ten balónový efekt, to znamená
Velký Izrael a potom poté jeho zničení. A to ne jako, že by si to nějak jako vymysleli nebo v hlavě by se jim to zrodilo. Oni to mají v Talmudu, to je to proroctví o vzniku Velkého Izraele, který následně bude zničen a Bůh se stoupí na zemi a udělí jako odškodné národu židů vládu nad celou planetou, nad celou zemí. No a oni jako umanutě potom jdou, mimochodem, a to je velmi důležité, možná jste si všimli, že většinu jako různých objevů ohledně fyziky, chemie, dalších věcí, to znamená přírodních věd, takhle můžeme mluvit, že pochází z hlav židů. A teď nemluvíme jenom o Einsteinovi a dalších, Max Planck a další, prostě všichni tady to, nebo Isaac Newton, také žid, ale chápete, ono to bude v té nové knize, kterou já dokončuji, ale jenom musím předeslat, že bohužel se nestihne. Vánoční vydání bude až po novém roce, omlouvám se, nestíhá se, já nestíhám vůbec jako s dopsáním té knihy, ale jenom na to odkážu, že jim byla svěřena moudrost světa ohledně fyzikálních, chemických věcí, jak fungují věci, jak funguje vesmír a tak dále a tak dále. A proto oni kromě jiného disponují takovou obrovskou mocí. Proto i Adolf Hitler chtěl tuhletu jejich moc škrtnout a chtěl de facto ukotvit jiné zákonitosti. To znamená, aby věda nevycházela z židovského učení, ale z jiného takzvaného novo německého učení, to znamená jiné principy světa, jiné principy vesmíru a tak dále a tak dále. Je o tom dokonce jeden mě zajímavý dokumentární film, který byl svého času i na České televizi, teď nepamatuju ten název, který vlastně popisoval, jakým způsobem Německo chtělo de facto úplně se odklonit od oné éry fyziky a vědy, která vlastně vychází z židovských základů, mimochodem od židovských vědců. No, ale proč o tom mluvím? Že v dnešní době oni mají takovou moc, protože oni ví, co přijde do určité míry. Oni nedostanou všechny informace, které potřebují, protože oni jsou stejně zase jenom správci této planety. Židé, vyvolení správci. A do jisté míry a do určité míry oni by rádi tuto roli změnili a ze správců se chtějí stát majiteli planety. To je ta světová vláda. No a určitým skupinám systému řízení se tohleto nelíbí, že správce chce zneužít své funkce k tomu, aby se stal ředitelem. Takový příměr a přirovnání. Z tohoto potom působí určité procesy a určité konotace, na které teď my nemáme čas, to bude v té knize uvedeno, tam si potom můžete do světosti přečíst, ale vidíme ve všech světových událostech, že přesně toto je ten boj, snaha o zamezení vzniku sionistické světovlády. Někomu jde o to, aby toto nenastalo. A trestuhodně si někdo myslí, že tento odpor vychází od pronárodních politiků a národních tezí. Ne. Tento odpor proti sionistům vychází zase od židů. Od těch, můžeme říkat, chasidů, chasidských židů, kteří stále chtějí takzvaně provést containment. To znamená obklopení a pohlcení, uzavření židů jenom do jednoho národa, do jedné hranic, do Velkého Izraele, protože oni také chtějí Velký Izrael. Aby to bylo ještě více komplikovanější, tak i chasidé chtějí Velký Izrael. To je úplně šílené o tom mluvit někomu, kdo se o to nezajímá, protože se tomu vůbec nevyzná. Ale právě, ať už to bude Malý Izrael nebo Velký, tak oni chtějí setrvat v jeho náručí. Ale, co je důležité, i oni chtějí řídit světové procesy. I chasidé. Ale z jiné pozice. Takzvaně z chrámové hory. Kde zase oni, podle jejich proroctví, že mají vládnout z chrámové hory.
v Jeruzalémě samozřejmě. No a potom se nemůžete divit, že velký přítel chasidů a Ronalda Lodra a jednotlivých židovských kongresů přijede do Izraele, do doupěte sionistů a začne tam kázat určité představy o tom, že by byl rád, kdyby Česká republika měla své velvyslanectví v Jeruzalémě. A proč část zákonodárců, no, skoro dvě třetiny, v Knesetu chyběla? No, pozorní posluchači mých pořadů už vidí, z jakého důvodu to je. Protože tam chyběli sionisté. Ti totiž odešli a neposlouchali projev Miloše Zemana, protože on promlouval k chasidům. Jinými slovy, on je koněm těch procesů, o kterých my říkáme, že jsou napojené jakoby jakýmisi pupečními šňůrami na Moskvu a na Donalda Trumpa, na Vladimira Putina a na Donalda Trumpa. To jsou jeho mocenská propojení. Ale i on, i Miloš Zeman se nachází mezi těmi dvěma válčícími stranami. To znamená, že i on má napojení na sionisty, i ani jemu není cizí sionistické procesy řízení, které momentálně tělesňuje, a všichni víme kdo, Čína. Dobré vztahy s Čínou znamená mít dobré vztahy se sionisty. A s domem Rothschild, samozřejmě. Takže zase snaha o škatulkování prezidenta. A je ten prezident na straně sionistů, nebo je na straně chasidů, nebo je na straně pronárodních tezí. A vy všichni dobře víte, že od každého trochu je pronárodní, ale je i pro bruselský, rovná se pro sionistický a pro ročildovský, a je i pro ruský, a je i pro trumpovský, to znamená pro chasický. Jak by řekli Slováci, boha jeho, kdo se v tom má vyznat? No, tak samozřejmě to je vlastně její účel, protože jako gojové v tomhle tom, kdyby se měli nějakým způsobem orientovat, tak se to zešílí, protože v tom ani nelze nějaké škatulkovací rozlišení najít. A nicméně vždycky nějaká ta strana u rozumného politika musí převládnout, protože potřebuje ochranu. Buď u jedné strany Židů nebo u těch druhých. A všichni víme, že Miloš Zeman si vybral stranu chasickou, i když je velkým zastáncem Bruselu, i když je velkým zastáncem, řekněme, globalistických, a to znamená rovná se sionistických procesů, tak přesto on je pod ochranou chasidů. Protože kdyby nebyl, už dávno by Miloše Zemana odstranili. A on plní své úlohy do značné míry s určitým přesahem. Ten přesah je pronárodní, to znamená, někteří politici, kteří přijdou do politiky, tak se štítí pronárodních výroků a pronárodních tezí jako čert kříže, to znamená plně se vrhnou do náruče nějakého mocenského uskupení. To jsou ti různí politici jako TOP 09, Hnutí STAN, Piráti a tak dále, znamená vrhnou se do náruče sionistům, nebo se vrhnou do náruče, oni tomu říkají americkým partnerům, jenže ti američtí partneři zase znova jsou rozdělení buď na sionistickou stranu, nebo na onu chasickou, znamená etnicko-židovskou, můžeme takhle říkat. Proto ty dobré vztahy z jarmulkáři, jak říkají někdy vtipně pozorovatelé, jsou vždycky založené na tom, jestli tou hlavou u zdinářků v Izraeli, jestli mlátíte čelem, anebo jestli mlátíte takzvaně čečkou. To znamená, ten, kdo mlátí hlavou, tak to jsou ti vlastně, kteří jsou v podanosti, a ti, kteří mlátí čečkou, to znamená tam, kde máte jarmulku, tak to jsou ti, kteří propadli plně systému židovského řízení a kteří se plně oddali.
To jsou ty symboly u té zdinářku, proto si prohlédněte fotografie ti, kteří přikládají čelo ke zdinářku, to jsou ti, kteří jsou takzvaně elef, to znamená pouze jsou nově zasvěcení a potom, jsou tam potom ti, kteří hlavu úplně sklání vrškem hlavy přímo ke zdi, jsou ti, kteří jsou plně již na straně, kteří přijali takzvaně sionismus. To znamená plně se vším všudy. No, a to by bylo na jinou diskuzi. Každopádně, no, mluvit o tom. Chápete? Pár lidí se o tom dozví, ti, kteří poslouchají naše pořady, nebo ti, kteří to více studují a tak dále, tak o tom vědí. Ale problém je v tom, že my bychom rádi, kdyby nějakým způsobem lidé si uvědomovali nebo uvědomili, v jaké roli jsou ukotvené jejich vlastní životy. Podívejte se, je 30 let, no 29, ale příští rok 30 let od takzvané revoluce a podívejte se, co se stalo s celým českým národem. Podívejte se na to, jak 30 let, po 30 letech je Čechům už úplně jedno, že kdybych to měl dát do nějakého výčtu, že pracují za čtvrtinové mzdy ve srovnání než tady s Německem. Je jim to jedno. Že když si chtějí cokoliv pořídit, tak si musí půjčit a zadlužit se. Jenom se podívejte do všech těch českých televizí na českých televizních stanicích. Ty nekonečné a nekonečné a nekonečné reklamy na banky a bankovní půjčky. Vždyť jsme o tom hovořili několikrát. Před 10, 15, 20 lety na televizích v České republice žádné takové reklamy nebyly, protože lidé měli peníze. Ještě nebylo třeba si půjčovat na kde jakou pitomost a blbost. Dneska už v České republice ani na pitomost a blbost, jako je nějaký telefon, nemáte peníze a musíte si před Vánoci půjčit. A kdyby jenom před Vánoci, normálně během běžného roku, v průběhu si lidé půjčují. No, protože to nelze udržet takhle do nekonečna. A to není jenom toto, to jsou i další procesy. Podívejte se, většina potravin se dováží do České republiky, takzvaně onálepkovaná druhá jakost, to, co by mělo tady v Německu nálepku druhá jakost, tak je odváženo jako první jakost do České republiky, do supermarketu. Menší gramáž, menší velikosti za stejnou nebo dokonce větší cenu, různé čokolády, tyčinky a tak dále, méně kaká, méně masa v masných výrobkách a tak dále. Více éček mimochodem, to zrovna jsme si všimli, teď jsme kupovali takový ten balený salám, tohle to jsme to porovnávali a v Česku je o 4 éčka více v balení než tady v tom německém salámu baleným. Tam jenom jedno éčko, v Česku jsou 4 éčka. Jak je to možný? No, to radši ani neodpovídat na tady tu otázku. Takže oni vás tráví, slovanský národ, ze západu. No a to bychom takhle mohli mluvit pořád na alternativě. Jak je to možné? No, víte, znovu, na jedné straně ž, malé, na druhé straně ž, velké. Mezi nimi válka a boj. A je jim jedno, jestli mezi nimi pohynou a zahynou národy gojů. Jedny národy budou na jedné straně, druhé národy budou na druhé straně. Vzniknou dvě armády, které proti sobě obrátí zbraně a budou se bít na polích flanderských, kde rozkvétají vlčí máky. Tam bude prolévána krev gojů. A na konci války zástupci židů převezmou veškerou moc. A skrze banky a skrze vlády různých zednářských loží řídí vaše životy, kontrolují národní bankovní ústavy, jednotlivé státní měny, rozhodují o tom, jaké jídlo bude dováženo do vaší země, co si budete moci koupit a kolik si toho budete moci koupit. A jak dlouho budete chudí, než se přiblížíte třeba zemím, které jsou na západ od vás, trochu vyspělejší. Jak dlouho vás budou držet v chudobě? 30 let? Budete pracovat za čtvrtinové mzdy?
než sousední zemi? Nebo jak dlouho chcete čekat? 50 let? 100 let? 300 let? Jako během poroby Habsburků? Jak dlouho chcete čekat? No. Takže já jenom trochu chci, aby lidé o tom přemýšleli, že pokud z vaší strany nedojde ke snaze o změnu, změna nepřijde. A abyste pochopili, že některé věci se neodehrávají u voleb, ale některé věci se odehrávají úplně v jiných prostorách a v jiných, řekněme, dimenzích, tak každá rodina, každý člověk by měl především vycházet zevnitř. To znamená z vlastního vnitřního kruhu a snažit se, aby během nasunování takzvaného nového světového řádu, aby rodina nebyla semleta v novém společenském systému, který se blíží do všech vyspělých zemí takzvaného západního světa. Procesy hloupnutí, simplifikace, genderového rozvratu, žena se bude podobat muži, muž se bude podobat ženě, Sibylino proroctví mimochodem, země bude zaplavena lidmi s šikmýma očima, viz Čína, která posiluje na své už i vojenské dominanci. To znamená, my nemusíme se dívat jenom na jednotlivá proroctví, vůbec ne, zdaleka ne, ale stačí, když se podíváte okolo sebe a to proroctví máte přímo před očima. Hordy cizinců, různé barvy, nebezpečno na ulicích, další útoky, noži na vánočních trzích, možná se zaregistrovali, a snaha mainstreamu bagatelizovat tyto útoky a vykreslovat migraci jako přínos, který má něco zachránit. Všechno je s přesahem. Všechny procesy, které probíhají, jsou s obrovským přesahem. My bychom o tomto mohli mluvit velmi, velmi dlouho a zacházet do obrovských detailů a pozorností, ale nemáme na to čas. Takže já bych tady to jakoby uzavřel a vrátil bych ti slovo, Vítku, ty tomu také něco řekneš a pustili bychom se hned do dalšího tématu. Já bych možná VK navázal už na další téma přímo, protože máme přece jenom půl hodinu do konce, tak abychom stihli ještě další téma v rámci aktuálního vývoje na světovém dění, protože my jsme třeba minulé pořady věnovali domácímu dění, vnitrostátnímu dění, protože tady nastal pokus o vládní převrat, o jakýsi český Majdan, obdoba slovenského Majdanu. Naštěstí se to tady nevydařilo, to znamená, že jsme dva pořady věnovali čistě domácím záležitostem, tak teď se to snažíme jaksi vykompenzovat, ale je to také důležité. A protože i kdyby se ty procesy v České republice posunuly o několik týdnů dále, tak i tak bychom museli probírat tyto záležitosti, protože je třeba zajímavé, že ruský prezident Vladimír Putin vystoupil v panelové debatní konferenci, ve které on a vybraní hosté z celého světa odpovídají na otázky novinářů. No a tady stál jeden redaktor turecké televize, který se zeptal Vladimíra Putina, jak je to vlastně s tím odcházením Ruska od dolaru a proč mnoho politiků nejenom z Ruska nadále používá dolar pro mezinárodní kontrakty, státní půjčky a úvěry, když se neustále hovoří o diverzifikaci platebních metod, a to především proto, že americký dolar přestává být stabilním a řekněme použitelnou měnou. Stabilní použitelnou měnou a americká vláda v podstatě používá americký dolar a také SWIFT jako vidle proti zemím, které nechtějí hrát podle amerických pravidel. A už jsme tady zase o těch kartách, pravidlech, které právě někdo rozdala, podle kterých chce, aby ostatní země, ostatní státy hrály. Ovšem odpověď Vladimíra Putina na této panelové diskuzi mohla vyznít pro některé poněkud překvapivě. Co odpověděl Vladimír Putin tomuto tureckému novinu? No tak on odpověděl především to, že Rusko by ani nechtělo odcházet od amerického dolaru, ale je k tomu donuceno. Znamená, že nikoliv, že Rusko odchází od dolaru, ale dolar odchází od Ruska. On tam dal příměr a příklad toho, kdy Rusko chce prodat Turecku protiletadlový systém nebo protivzdušný systém S-400. No a protože původně smlouva měla být hrazena v rámci
dolarové platby, no tak poté, co byly uvaleny sankce na ruskou firmu, která vyrábí tento protivzdušný komplex na společnost Almaz Antey, tak už vlastně platba v dolarech není možná, protože Američané to blokují, peníze by totiž nikdy za prodej Rusům nepřišly a z tohoto důvodu tedy se Vladimir Putin musel s Tayyipem Erdoganem dohodnout jinak. No a dohoda je taková, že vlastně tato transakce bude hrazena v jiných měnách a to způsobem, aby byl obejitý systém SWIFT a dolarová transakce. To znamená, bude se platit ruským rublem, tureckým dinárem a bude se platit zřejmě nějakou třetí měnou, tam se nejčastěji se vzpomíná, mluví se o švýcarském franku. No a samozřejmě, že důležité je, co říkal vlastně Vladimir Putin, že tohle to je určitý model, jak úplně odejít od amerického dolaru i v dalších odvětvích při realizaci dalších produktových transakcí, při prodeji ropy, plynu, jakéhokoliv typu zboží, protože tímhletím vlastně je potom dolar úplně odsunutý a odstavený jako rezervní měna. On připomenul, že mnoho zemí odchází od dolarových rezerv, zbavuje se dolarových rezerv, no protože už to není bezpečný přístav pro rezervní systém jednotlivých zemí. Ve chvíli, kdy americká vláda kdykoliv, na kohokoliv, může uvolit sankce a zablokovat mu swiftové dolarové transfery a tím v podstatě vytvořit nepoužitelnost dolarových plateb, no tak jednotlivé země se stávají vazalem Spojených států. Takže proto Čína je ta hlavní, která se zbavuje dolarových rezerv všude ve světě. Všechny ostatní země, Turecko se zbavuje. To znamená, ten hlavní symbol, který z toho vychází a hlavní zpráva je, že Spojené státy zkrátka se dostávají do stavu, kdy jednotlivé země řekly dost a my hledáme už jiné rezervní měny. No a jestliže to na ten proces zaštiťují jedny z největších zemí na světě, jako je Rusko nebo Čína, tak je to samozřejmě velký problém. No a kdokoliv sáhne na dolar jako rezervní měnu, tak sáhne na největší zlatou kasičku a na ovládací mechanismus, zase jsme u toho zpátky, amerických Židů. Protože to jsou oni. Abychom byli ještě přesnější, sionistů. Protože dolar, FED, je jejich celosvětovým nástrojem. Oni samozřejmě už vědí, co se stane s dolarem. Oni nemůžou zabránit tomu, aby jednotlivé velké země se nezačaly zbavovat dolarů. Jako je Rusko, jako je Čína, i když Čína je silně pod kontrolou sionistů, ale oni vidí moc dobře, že v nějaké chvíli zkrátka dolar už bude nepoužitelný jako rezervní měna. No a tak přišli s jiným nápadem a ten nápad se jmenuje kryptoměna. Všechny kryptoměny, bitcoiny, litecoiny, monero, jsou jich desítky a desítky, tak to je zkrátka nový systém, jak přivést a vytvořit novou takzvaně digitální měnu, která bude algoritmicky jenom a zase pod kontrolou světové vlády a bude umístěna všude. Nepůjde jí někde nějak vypnout. A někdo si říká, většinou takový ti naivní lidé si říkají, no Bitcoin vymyslel nějaký člověk, který chtěl, aby platby probíhaly, já nevím, nějak nezávisle, aby nikdo nemohl tu platbu zablokovat, aby ta platba byla diverzifikovaná na všech počítačích celého světa, aby ji nebylo možné vypnout. No ale zamyslete se nad tím, kdo usiluje o celosvětovou vládu? No, sionisté. No a když budete mít celosvětovou vládu a nebudete vládnout z pozice jedné země, ale z pozice celé planety, no tak potřebujete co?
No, když máte světovou vládu, potřebujete světovou měnu. No a aby světová měna byla světová, byla všude, to nemůže zajistit nějaká státní banka. To může zajistit pouze nová měna nové doby, nové generace, nové éry, a to je kryptoměna, která je schovaná v počítačích na internetu po celém světě. Nikdo neví, kdo ji vytvořil, pouze se jako říká, že to je ten pan Tahishito, nebo jak on se jmenuje, že jeho přezdívka nějaký Japonec, ale do dneška to není známo, kdo vymyslel Bitcoin. A přitom ten algoritmus je naprosto geniální. A nikdo to neví. Takže to je jejich měna. Doom Sion. Oni se snaží dělat přesně to, krok za krokem, jako je v Talmudu. To je takzvaná ta zrnková cesta. Když chcete někoho přilákat, tak mu dávejte na tu cestu nejprve třešeň a dávejte třešně za sebou a dělejte stopu a potom jablko a potom citrus a potom balíček s obilím a potom další a on půjde a on bude sbírat a bude sbírat, půjde po cestě, půjde za váma a půjde a na konci tam u té brány, když budete, tak za všechno to, co jste nazbírali, budete muset tomu člověku zaplatit daň a on vám tu daň napočítá způsobem, že budete muset zaplatit vším, co máte. No a přesně takhle funguje teď momentálně Bitcoin. Protože když máte Bitcoin, nemáte v podstatě vůbec nic. Vy do toho dáváte nějaké peníze, které jste si třeba vydělali, já nevím, někde v práci, v zaměstnání, nakoupíte si Bitcoiny. No a podívejte se, co se stane. Uběhne pár hodin a cena Bitcoinu klesne třeba o 30%. A nebo zase stoupne spekulativně. Podle toho, jak zareaguje trh. Chápete? A teď někdo se na to dívá a říká si, že jakou to má souvislost a proč tolik firem do toho jde a proč se spouštějí výpočetní farmy, které mají obrovskou spotřebu elektrické energie a z jakého důvodu a jak to vůbec může fungovat, když se jedná o nic. To funguje pouze v tom, že proběhne transakce a výpočetní výkon na ověření té transakce na bázi kryptografie trvá nějaký čas a během toho výpočtu a ověřování transakce se spotřebovává elektrická energie a tím je vytvořena hodnota. Hodnota energie a času. To znamená, když si vezmete běžné platidlo, papírové peníze, tak jaká je v nich hodnota? Někdo si řekne, jaká je v nich hodnota. Odpověď je žádná. To je jenom papír, je to prostředek. Ale v tom Bitcoinu nějaká hodnota ukrytá je. A to je ten elektrický výkon, který je potřeba k pohánění serverů a grafických karet na ověření transakce a platby. To znamená, někdo musí natěžit uhlí nebo vyrobit odpovídající megawatt hodiny elektrické energie, aby mohly běžet počítače a na těch počítačích, aby bitcoinová transakce mohla být spočítána a ověřena. Tím je vytvořená hodnota. A ten náklad na tu energii je ukrytý v tom bitcoinu. V tom čísle. V tom hashi, lépe řečeno. V tom je ta genialita. To znamená, Bitcoin má větší hodnotu než papírové peníze ve skutečnosti. Je podkrytý elektrickým výkonem elektráren. Tohle to nejde ani říct ani o běžných penězích. No a kdo myslíte, že tohle to vymyslel? No Židé, sionisté, kteří usilují o celosvětovou měnu, kterou budou oni plně kontrolovat přes svůj energetický komplex. Kdo kontroluje elektrárny? Westinghouse, jaderné energetické bloky, elektrárny vzdušné, vodní, kde se vyrábí elektřina. No to jsou přece sionistické firmy. To bude jejich měna. Proto je geniální.
Oni chtějí zničit národní banky postupně a vytvořit světovou měnu. Proto vznikl Bitcoin a postupně jako ty drobky na té cestě, té bráně, lidé si je sbírají a když už jich mají hodně, tak už se jich nemůžou zbavit a musí přistoupit na určité platební metody. Takže ten Bitcoin v nějaké chvíli bude takzvaně oficiálně zlegalizovaný, bude i zidentifikovatelný. Zatímco dneska je to ještě jakoby anonymní, tak v blízké budoucnosti to udělají identifikovatelné. Mimochodem některé bitcoinové společnosti, které mají bitcoinové peněženky, už to zavedly. Například společnost BitPay teď plánuje, že vlastně, když tam budete mít více než, teď co jsem četl tu zprávu, více než $1000, tak budete muset identifikovat svůj účet předložením cestovního dokladu nebo cestovního pasu, ověřit identitu a tak dále. To znamená, v nějaké chvíli oni vás nenechají ten Bitcoin používat bez ověření identity. No, jsme u toho. To znamená zase salámová metoda. Prstíček, potom celá ruka, celá dlaň, celá ruka a nakonec celý tam skončíte. Takže oni tohleto mají přímo naplánované. To znamená krok za krokem v nějaké chvíli, zatím to bude free, zatím to bude anonymní, až to bude používat více a více lidí, tak tam dáme nějaké takzvané fičurky, nějaké vlastnosti, které budou mít třeba nějaká omezení, to znamená budete něco muset poskytnout a v nějaké chvíli se to stane veřejným platidlem. Najednou Bitcoin bude akceptovatelný všude. S tím souvisí bezhotovostní platby. Dneska to ještě není tak snadné, ale bezhotovostní platby to přivedou. To znamená, pokud bude všechno bezhotovostní, tak vy i na té kartě budete mít napojený svůj bitcoin a budete platit těma bitcoinama. No a ty bitcoiny budou celosvětovým platidlem. A vy se zeptáte, kde já mám dneska své peníze? A odpověď dneska v této chvíli je, no v bance, kde máte otevřený účet a ta banka funguje jenom na území daného státu. No a to je pro globalistické sionisty nepřijatelné. Oni chtějí celosvětovou měnu. No a jaká dneska jediná měna je celosvětová? No to je jedině Bitcoin. Ano, tu ambici být celosvětovou měnou měl americký dolar, ale to byla jenom obezlička, která měla trvat určitou dobu. Jako platidlo dolar, který je akceptovaný skoro všude. No to neplatilo nikdy, jenom v některých zemích. A s tím, jak moc americké státní moci je omezována, tak dolar končí. No a na jeho místě vyroste nová měna. Zatím se o tom nemluví, hledají se nějaké koše národních měn, ale to je v podstatě jako drbat se pravou rukou za levým uchem. Protože přijde stejný problém jako s dolarem. Když vytvoříte rezervní měnu místo dolaru z nějaké jiné měny, no taky ta země, která se stane potom ve stejném dominantním postavení jako dneska dolar, tak také začne uplatňovat sankce na svoji měnu. V budoucnosti třeba Čína vybere země, které bude sankcionovat a které nebudou moci používat čínský juan. Chápete? Takže dříve či později ti politici řeknou, národní měny nefungují, pojďme se jich zbavit a pojďme udělat celosvětovou měnu. No a co řeknou sionisté? Ta měna tady už je připravená, funguje, má vlastní měnové burzy a jmenuje se kryptografický bitcoin. Takhle je to připravené. Takže pokud se ptáte, světová vláda, čím bude podložena? Světovou měnou na jedné straně, na straně druhé světovým obchodem a na třetí straně světovou mocí, která se bude opírat o média, o sociálně demografický nový model člověka a samozřejmě i o mezinárodní ozbrojené síly. Ale to bychom zacházeli už do dalšího tématu. Musíme se pokusit skočit ještě na jedno téma. Předám ti slovo, Vítku, jestli ještě teda stihneme na poslední 15 minut.
No, já bych se tě možná, VK, ještě zeptal ohledně toho Bitcoinu, protože to mě celkem zaujalo i v rámci celosvětové měny, protože ta různá usilování o to zavést nějakou celosvětovou měnu, tak ta tu byla už dříve, protože já jsem si v této souvislosti vybavil právě bývalého ministra financí z levicové Syrizy v Řecku, Yannis Varoufakis, a on ve své knize popisuje, proč Řecko trpí ekonomickou krizí a podle něj je příčinou krize euro. A Varoufakis tady popisuje v té knize, jak prezident Nixon v roce 71 upustil od takzvaného Bretton Woodského systému, čímž on v podstatě vyloučil Evropu ze zóny, která byla fixovaná na dolar. A tohle bylo víceméně nevyhnutelné řešení, protože v roce 1944 se v Bretton Woods předpokládala americká dominance nad zbytkem světa, což je samozřejmě neudržitelné. A Varoufakis v té knize psal, že on tam jaksi litoval, že se v roce 1944 neodhlasoval takzvaný Keynesův plán. No a ten Keynesův plán spočíval ve vytvoření společné měny Banker. A ta měna Banker by měla, nebo takhle, ta měna Banker by nebyla v moci žádné jiné země. A výhoda té měny by spočívala v tom, že by se lépe využívaly takzvané hospodářské přebytky. On právě, protože ten Yannis Varoufakis, to je levičák, že on do toho promítal ty své levicové teze, protože ty hospodářské přebytky, které by se automaticky přerozdělovaly do chudších regionů, takže ti bohatší, kteří by měli, nebo kteří by hospodařili s rozvahou, by podle Varoufakise se dotovali ty země a regiony, které by rozhazovaly peníze na různých neprůhledných zakázkách, masové korupce, klientelistických projektech a tak dále. Ale ta měna Bancor a v podstatě další měna, tak tato úsilí tady panovala už dříve, nebo probíhala tady dříve na zavedení nějaké celosvětové měny. Ten Bitcoin vlastně není prvním projektem, ne? No jistě, samozřejmě není prvním. Globalisté usilují o celosvětovou měnu už velmi dlouho. To je de facto už zakladatelé americké unie, už Thomas Jefferson už de facto tehdy jako uvažoval o nějaké měně, která v budoucnu spojí tehdy vznikající svobodné americké státy jako s Evropou v zájmu nebo v závislosti takzvaného transatlantického obchodu. Tu myšlenku potom rozvíjel J.P. Morgan, dnes velmi známé jméno jedné banky, kmenové banky Fedu, takže to vůbec není něco nového. To, co je nové na Bitcoinu, je v tom, že jako jediná měna splňuje ty hlavní předpoklady takzvaného udržitelného rozvoje a takzvaného neustálého růstu a dělitelnosti. To je jedna z věcí, kterou běžné měny nedokázaly nebo dneska ještě nedokážou vlastně zajistit. A ten Bitcoin de facto má omezenou hodnotu, má omezenou limitaci, to znamená, ta těžba stále probíhá, postupně se zpomaluje, protože těžit nové a nové Bitcoiny je těžší a těžší, kryptograficky tedy myšleno. A poslední Bitcoin bude vytěžený někdy v roce 2100, myslím, že to je omezené rokem 2100. A potom už se nové Bitcoiny nebudou moci z tohoto algoritmu těžit, ale bude tam zajištěná dělitelnost. To znamená, že i když se nové Bitcoiny už po roce 2100 nebudou těžit, tak ty, které se vytěží, se budou frakčním systémem dělit na tisíciny, miliontiny a tak dále, tak dále. Ten systém matematicky bude nadále fungovat. A k tomu, aby byl zachován, tak bude třeba k počítání a k vypočítávání frakcí a jejich ověřování v miliardách operací bude třeba podložit hodnotou výpočetních center, které budou spotřebovávat obrovské množství elektrické energie. A teď otázka pro zvídavé. Proč si myslíte, že globalisté chtějí udělat z elektrické energie novou ropu? Odejít od ropy a všechna auta nově udělat na elektriku. Co se stane? Otázka pro zvídavé. No doufám, že víte, co se stane. Obrovsky vzroste cena elektriky,
A jestliže Bitcoin bude založený na výpočtech, které spotřebovávají elektriku, co se stane s Bitcoinem? Obrovsky vzroste jeho hodnota, doslova geometrickou hodnotou v čase. A máte tajemství rozluštěno. Takže znovu, globalisté mají všechno promyšlené. A znovu, když říkáme globalisté, mluvíme o sionistech, protože globalizace je sionistický proces. To znamená proces židů s malým ž, kteří usilují v rámci sionismu o celosvětovou vládu. To znamená, kdo dneska ovládá ropu, palnou. No, jsou to Spojené státy, národ založený otci Americké republiky. Washingtonem a Jeffersonem a dalšími. Jenže Fed, který momentálně je pod kontrolou sionistů, tak je omezený americkou zahraniční politikou. Američané, jejich moc se omezuje, končí. No a sionisté toto nemůžou akceptovat, protože oni svázali příliš dlouho svoji světovou moc americkým dolarem. Proto od něho odchází a oni ví, že budou muset odejít. Proto hledají novou měnu, celosvětovou měnu. Ovšem, ta musí být takzvaně komoditizována, musí být navázána na nějakou věc, nějakou hodnotu, kterou všichni budou potřebovat. A dneska potřebují všichni co? Ropu. A proto mohl být realizován a mohl vzniknout petrodolar. Petrodolar vznikl kvůli tomu, že všichni potřebují ropu. Kvůli tomu dosud funguje petrodolar. Ve chvíli, kdy ale všichni na světě budou potřebovat elektřinu, ropa nového světa, nebo ropa 21. století, de facto v uvozovkách, tak v tom okamžiku se stane univerzálním novým petroplatidlem Bitcoin. Protože zatímco petrodolar byl založený na kapalné ropě, Bitcoin, který potřebuje ke svému výpočtu elektrickou energii, bude založený na kilowatthodině elektrické energie. V tom je plán sionistů naprosto geniální, logicky, matematicky odůvodnitelný, naprosto zjevný mimochodem. Takže znovu, otázka jako pro hloupé. Opravdu si někdo myslí, že nějací gojové jako Trump, jako Putin, jako Zeman a další mohou odporovat plánům světového sionismu, když je takto hluboce promyšlený do posledních důsledků? A otázka, to jsou opravdu tak geniální, že jim bylo svěřeno vědění světa židům takto dokonale ovládat procesy, i platební procesy a přicházet s novými technologiemi a s novými kryptoměnami a tak dále. Opravdu to vychází z jejich hlav. No, odpověď najdete potom v té mojí nové knize po novém roce. To už je jenom taková jakoby ochutnávka, kde se dozvíte další souvislosti, ale máme 20 hodin 53 minut, takže já ti ještě předám slovo, Vítku, a jestli ještě jedno téma načneme a potom bychom si hned dali přestávku. Co se týče nějakého nového tématu, já zrovna nemám teď v myšlenkách něco, co bychom mohli začít. Jestli ty, VK, třeba máš něco, co by si chtěl třeba ještě v těch 7 minutách zvládnout. Já teda nevím, co bychom mohli stihnout ještě, pokud vůbec něco. No, tak o čem jsme ještě mohli třeba pohovořit. Já bych se třeba ještě vrátil k té kauze, k tomu skandálu, protože to je poměrně jako zásadní, protože pan Tomáš Petříček, český ministr zahraničí, opět vyrobil kauzu, která je naprosto nehorázná, neuvěřitelná. On totiž vypustil do světa informaci, že ministerstvo zahraničí
bude takzvaně deprioritizovat, to znamená snižovat prioritu některých velvyslanectví v zahraničí a kromě jiného i v Maďarsku. Znamená, že už Maďarsko nebude pro zahraniční politiku České republiky prioritní. A tohle to prohlásil de facto kolik? Jeden den před návštěvou Viktora Orbána v České republice. No, jak říká Valery Pěkin, je to debíly. A vznikl obrovský politický skandál, protože před návštěvou hlavy státu, když minister zahraničí vypustí takovouhle minelu, tak co to znamená? No, to znamená přece jenom to, o čem já jsem psal v posledním článku. Všichni přece víme a vzpomínáme si, že Tomáš Petříček, současný ministr zahraničních věcí, je náhradník. Je to marioneta na provázkách zavěšená a ruka, která ovládá pana Petříčka, je pan Miroslav Poche. A proč? Z jakého důvodu? No, protože současný ministr zahraničí pan Petříček dlouhou dobu pracoval pro pana Pocheho na postu jeho asistenta. To znamená, když Miloš Zeman si postavil hlavu před několika měsíci, si možná vzpomínáte, a nechtěl jmenovat pana Pocheho ministrem zahraničí kvůli tomu, že měl velmi sluníčkově vítačské názory v roce 2015 na migranty. Z toho důvodu, protože on jako europoslanec se vyjadřoval velmi vstřícně vůči migračním otázkám, tak z tohoto důvodu pan Zeman nebo pan prezident ho nechtěl jmenovat. No a všichni víme, že když si Miloš Zeman postaví hlavu, tak nikdo s ním nehne. Zkrátka v ČSSD zjistili, že pan Poche ministrem zahraničí nebude, a že je tam třeba nasadit někoho jiného. No ale pokud byste si mysleli, že tam někdo nasadí nějakého kádra, tak vás upozorňuji, že kádry nejsou. Kádrov nět. Prostě nejsou kádry. Takže tam dali koho? Kdyby tam dali aspoň nějakého jiného schopného, nebo aspoň s nějakými zkušenostmi přijatelného, já třeba to řeknu, to bude znít úplně zvláštně, ale to i ten pan Zaorálek měl nějaké zkušenosti. Aspoň on. Ale ne, co udělala ČSSD? Naprostou šílenost. Místo Pocheho, europoslance, navrhla prezidentu republiky do funkce ministra zahraničí jeho asistenta. Pocheho asistenta. Pana Petříčka. K tomu je možné říct jenom je to debily, protože to nelze jinak jako hodnotit. No a je z toho obrovská ostuda. Miloš Zeman řekl, že se Viktoru Orbánovi omluví za to, že ministr zahraničí řekl, že skupina Maďarsko nebo že Maďarsko bude přesunuto do skupiny, které nemají takovou prioritu pro českou zahraniční diplomacii, takže se mu za to omluví a zároveň, že měla z tohoto ČSSD a Lidu dům vyvodit nějaké důsledky. No ale ČSSD zase do toho hodila vidle, zase neuvěřitelný výrok, že prý ČSSD za panem Petříčkem stojí. No a proč? Můžeme si to dokonce tlumočit a přeložit do srozumitelné řeči. No proč? No protože oni nemůžou Petříčka odvolat ČSSD. No protože tím by šli proti Miroslavu Pochemu, který ovládá zahraniční politiku v Černínském paláci skrze svého asistenta. Nebo snad si myslíte, že když je v roli ministra asistent, že on rozhoduje o zahraniční politice? No pro boha, snad si to nikdo nemyslí. To je marioneta, která je plně ovládána panem Pochem, europoslancem, vítačem migrantů. Takže já bych to jenom takhle uzavřel, abyste si udělali obrázek. Samozřejmě, no. Mohu do toho něco říci? Teď ano, určitě. Dostávám tady zprávu od kolegů, že se povede docela dobrý kousek Soukupovi na Barandově, neboť tam prý má přímém přenose Orbána. Takže to je docela zajímavý taky. Jak je možný, že Orbán šel k Soukupovi, protože tam to taky jsou určitě nějaké... No to je jasný. No protože znovu mluvíme o tom, o čem jsem hovořil minulý týden. Mm-hmm. Všichni to přece vědí, že Česká televize je synagoga. To je pražská synagoga sionistů. To jsou oni. A Orbán je antisionista.
On vyhnal George Sereše z Budapešti a on odvádí svoji školu, George Sereš, svoji evropskou, středoevropskou univerzitu, že do Vídně. Takže nejdřív se říkalo do Prahy, potom do Berlína, teď, že skončí ve Vídni. No, takže oni mu nemůžou na Kavčích horách přijít na jméno. Takže proč? Kam půjde? No, půjde k Soukupovi. No a kdo je to TV Barrandov? No to je Čína. CFC. No a to znamená sionisté, ale ne? Ano, to znamená sionisté. No ale proč tam jde Orbán, který je antisionista? No. A chápete? A to je přesně ono. O čem hovoříme? Nelze škatulkovat. Vy se snažíte si někoho zaškatulkovat do nějakého šuplíčku, znamená říct o něm, tak a tady ta televize je jaká? Jaká je ta televize? Je globalistická, nebo je národní, nebo je proamericky neokonská? Jaká je ta televize? No a vy ve skutečnosti zjistíte, že se ptáte úplně špatně. Protože některé cíle, které prosazují sionisté, jsou v koherenci s chasidy. A Praha, víme, co je Praha. Praha je, mluví o tom i Pjakin mimochodem, Praha je okultním centrem světového židovstva. A mluvili jsme o tom několikrát, proč je Praha centrem světového židovstva. To znamená všeho židovstva s velkým i s malým ž. No protože Praha je obrácenou stranou Jeruzaléma. I na takzvané okultní a mystické straně. Oni mají spolu dohodu, že v Praze je průnik. Oni nebudou proti sobě válčit nepovolenými metodami. Proto Praha je tak důležitá. To znamená, vy máte palác, který je ovládaný sionistickými strukturami řízení. To znamená, máte Kavčí hory. Ale zároveň máte i lidi, kteří umožňují vystupovat pravidelně každý týden prezidentu republiky na TV Barrandov. Jiným nezávislým v uvozovkách alternativním politikům pravidelně na TV Barrandov. A najednou se tam objevuje i Viktor Orbán na TV Barrandov. Takže z TV Barrandov se stává protipol Kavčích hor, který je pod kontrolou Izraele a sionistů. A to je zvláštní, že oni jdou proti Miloši Zemanovi, který je právě také reprezentantem téže skupiny sionistů v České televizi. No ale já jsem o to přece jasně říkal, k čemu došlo včera, nebo to bylo předevčírem už, abych neplácal, v izraelském Knesetu. On tam byl a on tam mluvil, on byl v Izraeli, on chasidům, byl v Knesetu a on mluvil k chasidům, protože sionisté odešli ze sálu. To znamená, abychom si to úplně v tom udělali jasno. Ještě jednou. Je to hra mezi židy s malým ž a židy s velkým ž. Jak židé ovládají Kavčí hory, ovládají i TV Barrandov. To je důležité. Ale proč? V čem je rozdíl? Zatímco na Kavčích horách je centrum sionistického řízení, které usiluje o celosvětovou vládu, tak na TV Barrandov jsou skupiny, které usilují o Izrael jako chasidské centrum řízení světa z pozice židovského národa, který bude umístěný v hlavním, no nejenom v hlavním městě Izraele, v Jeruzalémě a bude vládnout z chrámové hory. Proto Miloš Zeman usiluje a tak tlačí na to, aby Praha, centrum světového židovstva, měla svoji ambasádu v Jeruzalémě. Proto z tohoto důvodu, aby bylo naplněno ono písmo, kterým se zase pro změnu řídí chasidé. To znamená jejich plán na to, aby Izrael se stal nejmocnější národní zemí světa, která bude vládnout. V tom je ten hlavní rozdíl od sionistů, kteří toto neuznávají hranice. Proto doufám, že teď už všichni chápete, že nemůžete
hledat krabičky a škatulky, bílá, černá, a škatulkovat, že tenhle ten politik je takový a druhý je takový a tenhle ten jde proti tomu a ten jde proti tomu. Ne, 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 tohle to je hra židů. Oni kontrolují média. To jsou oni, kdo kontrolují. To znamená, jako snad si nemyslíte, že TV Barrandov kontrolují nějaký pronárodní síly nebo nějaký alternativci. No to si snad nemyslíte. To je projekt, za kterým stojí čínská skupina CFC. A proč myslíte, že tam je pečený, vařený pan prezident Miloš Zeman? Proč nechodí do České televize? Chápete? Jestliže nejste na jedné straně, tak jste na druhé straně. V boji a v bitvě židů proti židům. To znamená, on si vybral jednu stranu a proto chodí na TV Barrandov. A na straně druhé je systém řízení na Kavčích horách. Takže, jak vidíte, je to velice komplikované a jenom kvůli tomu, že někdo jezdí do Izraele, tak to neznamená, že je sionista, protože Izrael je domovem obou stran židů. Židé s malým židem, velkým židem bojují o svůj domov Izrael. Ten rozdíl, abyste ještě jednou pochopili, je v tom, že obě dvě skupiny židů mají jiné plány s osudem Izraele. To je ten hlavní rozdíl, o který se můžete opřít, když chcete pochopit rozdíl mezi sionisty a chasidy. To je ten hlavní rozdíl. No a protože Miloš Zeman víme, kam se připojil, to znamená k chasidskému systému řízení, jejich řízení, tak i on zároveň je nastavený tak, aby spolupracoval s globalisty a s Čínou, ale zároveň i s Ruskem, zároveň i s Evropskou unií a zároveň, aby vlastně podporoval i některé vybrané pro národní teze, jako je odpor proti migraci, což je největší zločin proti sionismu. Každý, kdo jde proti migraci, základnímu systémovému procesu přeprogramovávání životního prostoru, to je jeden z hlavních bodových procesů sionismu, tak takový člověk se staví do boje a nepřátelství proti sionistům. Takže vidíte, že je to velmi komplikované a už máme po 21. hodině a dáme si přestávku. Ještě řeknu jednu věc, takovou zajímavost. Jo. Ještě jsme u toho. Pánové, velmi zajímavá věc v souvislosti s TV Barrandov. Teď jsem si vzpomněl, víte, jestliže někdo trochu věří v numerologii, víte, kde byl založen Barrandov? Který den a v kterém roce? Televize Barrandov. Bylo to přesně 11.1.2009, čili když spečeme 9 a 2 zase 11. Takže 5 jedniček tam v názvu. Jestli někdo tomu trošku rozumí, tak ví, že to je naprosto jasný signál. Co ty na to? No, to je jasný. No. To je úplně jasný. Tak, jsme u toho. Já to tady jenom tak hodím na obrazovku ještě. To bylo na závěr, si myslím, že docela dobrá poznámka. Mě už to dlouho leželo v hlavě. Já vím, že to bylo někdy založeno takhle a teď jsem si to zjistil a ono to přesně sedí. Tak, jedeme. Dáme nějaký dvě nebo tři písničky kolem 10 minut, nebo ani ne, možná, co dvě písničky by mohly stačit, nebo jak jste na tom, pánové? Určitě dvě písničky, abych dál. Jo, můžeme teda 6 minut zhruba a pak pojedeme dál. Ano, vážení posluchači, já vám tady pustím ještě předtím jingle, abyste věděli, kam máte volat, abyste volali správně, abyste volali do plzeňského studia. Poslouchejte. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No tak jste se, vážení posluchači, diváci, konečně dočkali. Je tu trochu víc, než je obvyklé, to znamená 9:45. Správně bychom měli teda začít s telefonickými dotazy už v 10 hodin, ale já si myslím, že možná trošku lehce přetáhneme. No a ještě tu máme první telefon, tak já nevím, jestli tam je už pan VK. Pokud ne, no tak Vítku, tak snad ho zastoupíš nějakým způsobem. No spíš to zkusíme reinterpretovat ten dotaz. Ano, už ho slyším, výborně. Takže je tady první telefon a jste rovnou ve vysílání, povídejte. Tak, dobrý večer, zase z Německa jednou. Dobrý večer.
Měl bych tady dotaz ohledně takové věci, která teďka trošku zapadla v souvislosti s tou ukrajinskou krizí a těma věcmi, ale týká se v podstatě nepřímo Evropské unie, protože v podstatě, jestli jste si všimli, co se děje v posledních týdnech ve Francii, v podstatě tam Macron se rozhodl, že bude zavádět vlastně nový ekologický daně na paliva, čehož důsledku prostě stoupne se na benzínu, nafty a tak dále. Takže tam už vlastně 3 týdny jsou vždycky ve zprávě dala o víkendu ohromný protesty, ohřejí auta a tak dále. Prostě útočí se proti policajtům, pořádkovým jednotkám. Teď se ty protesty samozřejmě už přelili i do Belgie. A dneska tam byly nějaký střety v Bruselu dokonce. A v podstatě jde o to, jestli nakonec Macron vůbec jako dožije konce svého volebního období. Teď jde spíš o to, ne, že by ho někdo odkrouhnul nebo tak, ale jako politicky. Jo? Protože jako ten tlak té ulice tam může být podstatně velký a když jsem si teď vyjel poslední průzkum vlastně volebního mínění ohledně budoucích evropských voleb do Evropského parlamentu v květnu příštího roku, tak ten průzkum říká, že Rassemblement National, což je bývalá Front National, Marine Le Pen už má 21% preferencí, za Républicain Marche, což je Macron, má 19%, což už je teda značný dobrý výsledek pro Marine Le Pen. Republikáni mají 13% a vlastně francouzský komunisti, což je ten Jean-Luc Mélenchon, mají 11% a socialisti mají jenom 7,5%. Jo, takže to je tohle, protože tohle stejně Macronovi s nějakým způsobem klesá popularita. A pak ještě jedna zajímavá zpráva, kterou jsem slyšel přednedávnem, je, že protože vlastně Británie opouští teda Evropskou unii, když to není úplně jasný ještě, tak vlastně jedinou zemí v Evropské unii, která bude v OSN stálým členem Rady bezpečnosti, bude vlastně Francie a Němci teďka žádají proto, aby se ty pravomoci, aby to křeslo té Francie připadlo přímo do Bruselu jako celý Evropský unii, takže já bych teda tímhle to ukončil a budu poslouchat, co na to pan VK jak to komentuje. Díky moc. Já jenom ještě k tomu chci říci, ano, jenom velice jednoduše, krátce, jak absolutně statisícový demonstrace po dobu asi 3 týdnů, nebo jak dlouho jste říkal, jak vůbec nikoho nikde nezajímají, jak se o to nedozvíme, absolutně vůbec nic. Stačí, v českých médiích se o tom nepíše, ale no. I ve francouzských mainstreamových médiích se samozřejmě o tom píše. Takže stačí ne. Se otevřít Monde nebo Le Figaro a přečíst si samozřejmě. Takže asi tak. Dobrý, díky. Takže VK, prosím. Děkujeme. Já bych jenom doplnil VK ještě žluté vesty ohledně Francie. Tady je přesně vidět, když jsou potlačené protesty ve Francii Macronem a mnoha Macronem vodní dělá se z ní plyn, tak je to všechno v pořádku, je to demokratické potlačení. Ale pokud by to samé udělal Lukašenko v Bělorusku například, tak by to byl hned šílený diktátor. Co na to říkáš, VK, na ty neklidy právě v oblasti Francie? Já už jsem o tom mluvil několikrát a znovu je to nepochopení toho vlastně, co je úlohou státních manažerů. Takhle. Když chcete budovat chrám, když chcete budovat dům, když chcete rozvíjet projekty, tak do čela nasadíte nejlepší kádry svého národa. Když ale chcete bourat, když chcete ničit, když chcete provádět asanace, když chcete bourat současné systémy, tak nasadíte lidi, kteří jsou z všeho schopní. Jejich cílem je dovést národ k rozvratu. No a sami si teď odpovězte, jakou roli plní Emmanuel Macron. To znamená, moje reakce je jednoduchá. On přesně dělá to, k čemu byl předurčen, k čemu byl dosazen domem Rothschild, k rozbití Francouzské republiky. Dělá přesně to, co bylo předurčeno, k čemu byl předurčen.
To znamená, všichni ti lidé dělá to samé, co dělá tady v Německu Angela Merkel. Rozbíjení Německé republiky, německého národa. Macron, rozbíjení Francouzské republiky, galského kohouta. Rozbíjení národů na povel sionistů. Oni je dosadili. Oni je drží u moci a to, co probíhá, jede přesně podle plánu. Ano, že o tom neinformuje Česká televize, je normální a tak dále, oni dělají přesně to, co jim je dovoleno. Takže znovu, tohle je důležité, jak říká Valérie Pěkin, že to, ale on to neříká celé, bohužel. On říká, že je to debili a že nejsou kádry, že tohleto. Ale proč nejsou kádry? No, protože jim není dovoleno uchopit procesy řízení. Proč si myslíte, zase jenom řečnická otázka, já vím, že vy to víte, ale musím to říct. Jak je možné, že byl do čela Evropské komise dosazen opilec, který se motá a nevidí na cestu? Pan Jean-Claude Juncker, který dělá ostudu a motá se. No právě jsem vám na to odpověděl. Jeho cílem je rozbití Evropské unie. On byl dosazen a dělá přesně to, co má dělat. Kdyby chtěli budovat Evropskou unii, aby vzkvétala, aby rostla, aby byla budována, tak tam dají zahradila. Tak do čela. Tak tam dají kádra. Ne, dají tam kádra, jako byl kádr například Konrad Adenauer. Ano. Když tady z Německa vystavil, vybudoval prostě z prachu, i když za pomoci amerických neokonů a jejich peněz. To je důležité, to musíme hlavně a zase amerických neokonů, sionistů, to je důležité. Protože on byl také žid, mimochodem. No a to bylo na jinou diskuzi. Ale zkrátka oni, když chtějí, tak oni tam dají skutečně schopného kádra. A co teď se tam chystá ambice, to má právě od nás, Zahradil z ODS, ne? Víte o tom, pánové? No, to já nechci být vulgární, nebudu se tomu vyjadřovat. Jako, tak ten by to měl i to nedorazit. Máme další telefon. Máme další telefon. Pustíme dalšího volajícího. No. Ten by to dorazil úplně. Tak, prosím, jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer, to je Mirek Východní Čechy, já vás všechny zdravím. Moc mi to dneska samozřejmě ta vaše relace baví, strašně tady u toho sedím a poslouchám. Skvělý. Mám takový dva malé dotazy. Chtěl jsem se tak samozřejmě, jak pan VK hovořil vůbec o těch Židech, tak samozřejmě to případ, jak se neuvěřitelný, když tady půjdeme tomu, jakou moc, jak je to samozřejmě všechno vzájemně jako propletený. A tak se jdeme tomu ptám, jestli jdeme tomu teoreticky za třeba druhé své války, jestli vezmeme tomu na Hitler, jak se v té své vizi, že de facto jako svět jako zbaví vlastně Jiroslava vůbec teoreticky, samozřejmě vůbec jako šanci tento plán jakoby uskutečnit, aspoň jako teoreticky. A druhý dotaz, jestli můžu jdeme tomu položit, já jsem se jdeme tomu zeptat, jestli jdeme tomu v souvislosti s to Ukrajiny, jestli jdeme tomu třeba jako nehrozí určitě, řekl bych, další náhodný třeba incident, že teďka vlastně Rusko instalovalo vlastně protiletecký ekosystém F-400 vlastně na Krymu. Tak jestli jdeme tomu třeba, jak nepočítá s tím, že by samozřejmě tam jako mohlo dojít samozřejmě i k nějakému jako dalšímu incidentu, třeba i ve formě nějakého leteckého útoku nebo něco takového. Takže to je jak dotaz, že bych měla. Moc krát děkuju a budu poslouchat. Díky. Děkuju. Naschledanou. Tak prosím. Já děkuju za dotaz. No, já bych začal od konce. Ta provokace záleží zase, a bude to znít zvláštně, ale záleží na Vladimíru Putinovi a Donaldu Trumpovi. Otázkou je, kdy zase budou se chtít sejít. Myslíš, že potom bude další provokace. Ano, jasně. Ano, přesně tak. Víte, co tím chci naznačit právě. A ono to není vtipný vůbec, ale bohužel je to realita. Kdy zase se budou chtít sejít, aby dokonce teď v zájmu světové bezpečnosti radši doporučil Vladimíru Putinovi, aby se už s Donaldem Trumpem radši nescházel, protože ještě bychom se dočkali nějaké jaderné provokace a tak dále, náhodného vystřelení nějakých raket, někde zase někdo něco. Ano, je to tragédie, ale víte, ve chvíli, kdy probíhají procesy ve Spojených státech okolo Donalda Trumpa, jaké probíhají, snaha o impeachment a různí Židé, kteří jsou okolo jeho rodiny, pro boha, vždyť jeho švagr je jedním vlastně napojený na Sapira, na chasidské Židy Kushner, a on nejenom, že je na chasidské Židy napojený, on je napojený dokonce na George Sereše. Jeho vlastní firma brala peníze od jeho Soros Capital
dneska, ono se to dříve jmenovalo jinak, dneska je to Soros Capital, v New Yorku, tak dal peníze na svůj startup, na svou firmu. Kushner, jeho zeťák. Takže a někdo si řekne, jak je tohleto, jako zase znova, oni nemají problém spolu dělat biznis, aby někdo si nemyslel, že snad sionisté a chasidé, to znamená židé a židé, že proti sobě vedou válku tím způsobem, že jakmile se spatří, tak vytáhnou pistole a jdou střílet. Ne, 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 to je myšleno jinak, ta válka. Ano. To je myšleno tak, že oni bojují o světovou moc. Chasidé chtějí vládnout z chrámové hory v Izraeli jako zvládnoucí země, zatímco sionisté chtějí Izrael zničit, aby bylo naplněno písmo Talmudu a mohli vládnout na celé planetě ze všech zemí světa. To znamená, aby neměli domov, ale aby byli doma na celé planetě ve všech zemích. V tom se liší. To je jejich hlavní rozlišovací znamení těchto dvou skupin, které proti sobě vedou boj. A je to boj mocenský, ne ve smyslu střílení, i když oni také používají války, samozřejmě, ale je to mocenský boj. To znamená, oni jdou proti sobě mocenské, ale když jim to vyhovuje, tak oni spolu obchodují na bankovní úrovni, na burzách, nemovitosti, že jedni prodávají nemovitosti druhým a takhle a takhle a vždycky se voškubou mezi sebou. Nikdy jste neviděli tak, že vždycky jako židé jako voškubou nejvíc tady to, že gojíma voškubou, ano voškubou, ale voškubou nejvíce mezi sebou, když ten druhý je z druhé strany, když je z jiné židovské obce, tak to vždycky tak a ten a teď, jo. Zkrátka, on si připlatí za to, že je tady to připlatí a jako kon, za kolik mi to dáte, tohleto, máte tady cedulku, že to prodáváte za 10 dolarů a pro vás za 100. Jak to, Rubíček? No, protože já si vás vážím, pane kon, tak pro vás je to za 100. takže takhle, ono je to jako vtip, ale takhle to mezi nima zkrátka funguje. Oni usilují o moc mezi sebou, o převzetí světové moci. Takže to by bylo na jinou diskuzi a musím dát prostor dalším volejcům. Jo, a ještě ta první otázka. A já jsem, to jsem nějak jako s tou Francií jako ve smyslu, že jak je to tam vlastně nastavené, že získává více procent. Tohleto Marine Le Pen. Znovu, já k tomu jenom chci říct tu důležitou věc, že za koho hraje, ano, za koho hraje Marine Le Pen? Marine Le Pen také plní nějakou úlohu, stejně jako Tomio Okamura také plní nějakou úlohu, já do toho nechci vrtat, zase bych někomu boural vzdušné zámky. Já jenom chci říct, že ve chvíli, kdy vidíte, že máte politika, já jsem o tom mluvil dneska na začátku našeho vysílání, že vždycky máte nějakého politika, který jde do politiky s cílem, že něco změní a když tam přijde do té politiky, tak najednou začnete zjišťovat, že okolo něho se začínají objevovat zvláštní lidé, ať už ze strany Židů s malým Ž nebo s velkým Ž, různí zednáři, různé svatavy, různí bankéři, různí obchodníci, různí odborníci na energetiku, ale na elektřinu. A tak, no, chápete. A já to nechci komentovat, já jsem říkal, to nebudu komentovat, protože nechci lidem, abych jim boural nějaká předsevzetí, ale skrze tyto pořady já chci lidi trochu vzdělávat nebo trochu jim otevírat obzory, aby sami na to přišli. Abych jim to nemusel říkat já natvrdo, abych jim boural zámky, ale postupně, aby na to sami přišli. Takže dali bychom prostě dalším volejcím. Další volejci. Telefon. Ano, já tomu říkám loutkovodiči, všichni tyhle ty, kteří se tam začínají motat. To je jasný. Dobrý, další telefon. Pepo, myslím, že se ve vysílání už povídej. Zdraví Pepa Pardubice, zdravím vás všechny. Já bych chtěl, aby když už teda mluvíte o Macronovi, že mu klesly preference, tak aby byl pořád vyvážený, abyste mohli říct taky, že Putinovi klesly už pod 80%, že jo? No aby jo, jako no. To lidi věděli. No, jo. Co by za to dali jiní na západě, co? No to je jako prostestření. Chtěl jsem se zeptat, jak Vítka, tak pana VK. Já jsem ti to, Pavle, posílal. Mě by skutečně zajímalo, jestli tady došlo k té transakci, jestli tady došlo opravdu tou skupinou nebo těma neziskovkama pana Sorože ke skoupení údajně Seznamu CZ, novinek CZ, Termu a takovýhle těch americkou firmou Tiger Holding. Furt. Four.
Tiger Holding Ford. Ano, ano, ano. Která to by tam Pavel přečet, já s tím panem Angličanem moc ne to. Za 1,7 miliardy korun. Pak je tady ještě o Bakalovi, že se rozšířil, že ještě dokoupil vlastně Echo 24, Britské listy, Referendum, Forum 24 a další tituly. Jestli to je pravda, jestli se o tom ví nebo neví. A pokud mi zbylo trochu času, tak mají být údajně, a já dostávám videa od všech známých, velké nepokoje na zakarpatské Ukrajině, jestli to je pravda nebo není. Mm-hmm. Dobrý. Nebo jestli pan VK o tom něco ví. Dobrý. To bylo všechno. Díky moc. Doufám, že jste si otázky zapsali. Děkuji. Ahoj. Čau. Tak, tak je zdravý, Pepo. Já vím, že Echo 24 a tyto plácky je stejně tak jako Centrum Holding a tak dále, tak to vlastní Bakala už delší dobu od roku 2014, tuším. A nebo přes pana, přes Jana Klenora v rámci Patria Finance Echo 24. Tak co jsme tady probírali, ale co ten první dotaz VK, který vznesl Pepa? Já jsem to četl, já jsem, bohužel se jedná zřejmě asi o nějaký hoax, já jsem se díval na ty majetkové struktury a tam jsou citované informace z roku 2011. Tam skutečně George Sereš vlastnil přes Tiger Holding, myslím asi 3-4% v Blesku a potom se toho zbavil v roce 2015. Tohle jsou právě věci, které znevažují alternativu a já bych opravdu jenom chtěl říct, že tohle to ne, to jsou věci, které škodí potom zase určitému jakoby něco, co si vybudujeme někde, aby prostě zkrátka se šířily takovéhle věci. Pokud bychom věděli, že takovýhle majetkový přesun, tak to okamžitě je líknutý, okamžitě to unikne do... A nemluvíme o alternativě, to by okamžitě proteklo do všech mainstreamových médií, kde by se s tím pochlubili. To znamená, to se nedá utajit. Majetkové struktury tady těch médií jsou velmi ostře i centrálními agenturami a různými watchdogovými agenturami velmi ostře sledovány. A to by nedokázalo uniknout pozornosti. To by okamžitě bylo zjištěno. Takže ne, to jako opravdu. Já jsem to četl, ten článek. Jo. Já jsem ho četl už někdy v polovině týdne a bohužel to jsou vždycky zdroje. Takhle, je to něco úplně podobného, jako byl ten hoax, který teď vyšel před asi 5 dny. Hoax, který má na starosti člověk, který nepomáhal z volební kampaní panu Drahošovi. Člověk, který vystupuje na blogu iDnes, pan Filip Fuchs, který vypustil dezinformace o hoax, že prý byly demonstrace, teď jak byly 17. listopadu, takže dostal zaplaceno 2500 korun za demonstraci proti Babišovi a proti Zemanovi. Ano, ano, to se šířilo, přesně tak. Byl to hoax, pan Filip Fuchs je známý člověk, který má svůj blog a kde ironicky a vtipně s nadsázkou píše prostě bludy, které jako mají být ironické a satirické, to znamená, že dostal jsem zaplaceno přímo od Soroše a tak dále. Každému člověku, když to přečte, tak je jasné, že se jedná o satiru nebo ironii a dezinformaci, ale já jsem se zhrozil, kolik lidí to vzalo za vážnou věc a začali to přeposílat a nám do redakce a co na to říkám a tak dále. Přece lidi musíte trochu uvažovat nad tím, že když je něco myšleno ironicky a v nadsázce a je to vtipně napsané nebo ještě tak okatě, že přímo Soros mě zaplatil, tak to přece nebudete považovat za nějakou věc, která je myšlená vážně, ne? To, dneska už si nikdo neví, čemu má věřit. Tak tam nebylo přímo, že to je explicitně Sereš, tam bylo organizace George Sereš, jo, ale že to zase nebylo tak úplně jednoznačné. No, jo. Tak, ale opravdu to musíte se dívat na ten článek a na to jeho vyznění, jako to je opravdu samozřejmě vždyť pražská kavárna dělá všechno pro to, aby vlastně zdiskreditovala alternativu a lidi, kteří podporují Miloše Zemana, nebo Andreje Babiše, nebo Tomia Okamuru, nebo komunisty, nebo kohokoliv. Znamená, zesměšnit je, ano, že naletěli nějaké v uvozovkách vtipné dezinformace. Tak, další tak, telefon, abychom čeká tady posluchačka ze Slovenska. Hezký večer, povídejte. Dobrý večer do štúdia, pozdravujem. Ja mám otázku na pána VK. Pokiaľ svet riadia Židia, ktorí medzi sebou navzájom bojujú,
čo z toho pre nás ako gojov, alebo proste pre ľudí žijúcich na tejto planete vyplýva, aké máme šance na prežitie a či vôbec máme tieto šance do budúcnosti. Ďakujem. Díky moc, nashledanou. Díky večer. Takhle, já teď řeknu prostě jednu věc, která bude interpretována hrozně, hrozně šíleně, hrozně strašně, ale to neznamená, že s tím souhlasím, to opravdu, aby zase někdo mě neobvinil, ale naposledy, kdy někdo takový tuhletu věc chtěl řešit, tak byl jistý Adolf Hitler. A tím je to řečeno vše. To byl jeden, kdo to chtěl změnit. Jak to dopadlo, všichni víme. A to je natvrdo. A od té doby nikdo si už nedovolil systém řízení změnit. Teď ale hlavně znovu zopakuji, to není něco, že by někdo říkal, že to, co probíhalo, že bylo správné. Nicméně je to konstatování toho, z čeho vlastně vůbec vznikl nacismus tady v Německu. Všichni víme, že první světová válka, potom dohoda, která vlastně Versajská smlouva, která byla úplně něco neuvěřitelného a likvidačního tady pro Německo. Mimochodem tady ve 20. letech byl hladomor, takzvaný malý hladomor, od roku 1920 do roku 1923. A tohleto zkrátka byla reakce na procesy, kdy najednou bylo zjištěno, kdy Němci zjistili, nebo ne Němci, nemluvíme o Němcích jako globálně, ale určité německé elity zjistili a začalo jim být zvláštní, že v době největší krize tady v Německu, že nejvíce bohatly vlastně židovské rodiny. To znamená, že ovládají banky, že ovládali média a veškeré politické procesy, hlavně tedy sociální demokracie nebo německou sociální demokracii v rámci tehdejší Výmarské republiky. A tam právě v této chvíli vznikl vlastně nacismus. To znamená uvědomění si, že národ neřídí Německo a německý lid, ale sionistické kruhy řízení. Sionistické, to je důležité, už tehdy počátkem 20. let. No, jenže problém je v tom, že to, o čem oni mluvili, jako o hlavním koncepčním rámci, to znamená osvobození se od takzvaného, jak mluvila a jak o tom, jak teď nedávno mluvila Nadia Savčenko, takzvané židovské jařmo na Ukrajině, tak podobné jařmo v podstatě pojmenovávali i nacisté. Mm-hmm. Jenže oni vlastně to řešili tím způsobem, že oni chtěli se židů úplně zbavit. Úplně, kompletně. A to, co je důležité vlastně dneska říct, tak v rámci řešení, nebo řekněme tohoto vlivu, by bylo úplně nejlepším řešením, kdyby Židé měli svůj vlastní národ. To znamená, měli by své hranice, měli by svůj národ, kdyby mohli žít a kdyby mohli zkrátka budovat nějakou svoji budoucnost. To znamená, bez nějakého násilí a bez nějakého vyhlazování, nějakých šílenost, nějakých genocid a tak dále, aby měli svůj národ. Jenže problém je v tom, že vzhledem k boji, který mezi nimi probíhá, se hraje o samotný Izrael a jeho osud. To znamená, že zatímco světoví sionisté chtějí Izrael zničit, to znamená, aby v rámci holokaustu 2.0, kdy podle proroctví bude země judská zničená, nad ním vyjde 7 sluncí, země bude spálená a ti Židé, kteří budou v Izraeli, tak zahynou, to znamená, oni tomu říkají velký holokaust nebo holokaust 2.0, tak Bůh se stoupí z nebe a udělí odškodné všem Židům, kteří přežijí, to znamená těm, kteří nebudou v Izraeli, kteří jsou rozptýleni ve světě v rámci diaspor, a udělí jim vládu nad celým světem, nad celou planetou Zemí. Takhle o to oni mají v tom proroctví. No a toho se asi nikdo z národů nechce dožít. Nicméně k tomu to všechno směřuje. To je nový světový řád. No a druhé řešení je to, že Židé budou a budou považovat Izrael za svůj domov, do kterého se budou chtít vrátit z celého světa domů. To znamená zase naplnění trochu jiného proroctví v rámci Tóry, to znamená návrat Židů domů z celého světa.
to znamená do Izraele, návrat. No a jestli tohle to bude naplněno, to je otázka, protože záleží na tom, kdy, jestli ve válce mezi Židy a Židy, která strana zvítězí, myšleno mocensky. A ten boj je mohutný, ten boj probíhá na všech frontách, takže v téhle chvíli, když paní se ptala, že jo, jak se z toho dostat, z toho jarma a tak dále, a jakým způsobem jednotlivé národy můžou se tohoto dostat nebo tohoto zbavit, no tak ten plán nebo ten cíl je jednoduchý. Zkrátka hned od vás doma, když jdete volit, tak musíte volit takové politiky, kde jasně uvidíte, že nejsou zaštiťovány a zastřešovány zájmy sionistů. To znamená, nejsou tam sionistické peníze, nejsou tam peníze různých amerických fondů ze sionistických zdrojů a tak dále a tak dále. Jenže tohleto většina lidí nedokáže definovat, nedokáže to dekodovat a ve chvíli, když zjistíte, že nějaká strana dává na svoji kandidátku dokonce řídící skupiny, které řídí sionistické nasunování procesu řízení. Jednou z těch řídících skupin jsou zednářské lože v jednotlivých národech. A dávají si některé strany do čel svých kandidátek tyto takzvané v uvozovkách židozednáře, i když oni vůbec židé ani být nemusí. Prostě zkrátka jsou jenom členy nebo dokonce velmistry zednářských loží. No tak to zkrátka znamená, že ten, kdo tu stranu řídí nebo kdo ji utváří, tak sehnul tu hlavu u té zdi a přiložil čelo ke zdinářku a je pod jarmem. A nebo dokonce sklonil hlavu a svým vrškem hlavy se dotýká zdinářku a je plně přijat a přijal plně takzvaný sionismus. To znamená jedno nebo druhé. To znamená systém jarmulek, které potom vidíte na hlavách těch globalistů, jak oni tam stojí vedle sebe, mají jarmulky na hlavách, mají ty pláště dlouhé sionistické a vydávají tady ty symboly, to znamená trochu na okultní způsob, oni mají fialovou, to znamená jako splynutí teze, antiteze, syntéze. Protože máte červené, jsou červení na šachovnici světové, jsou modří, na šachovnici a jejich splynutím vzniká barva fialová. Fialová, ano. Ve spektru. Jo? A to jsou globalisté. Proto když mají na sobě, když Angela Merkel vyjde si ve fialovém sáčku, nebo britská královna má fialovou na sobě ten hermelín královský, nebo jak ten jejich šlechtický ve fialových barvách a tak dále. To jsou všechno koně sionistických globalistů. Jsou velmi až brutální procesy, jak oni symbolicky dávají tyhle ty signály najevo, že jsou splynutí, to znamená, jsou po syntéze. A stejně taky politici. Politici stojí vlevo, jsou buď sionisté červení, nebo jsou globalisté, tedy sionisté, nebo jsou chasičtí, to znamená červení nebo modří. A oni mezi sebou, když splynou, tak vytvářejí fialovou. Jenže to splynutí neznamená systém syntézy s tím, že bychom řekli, syntéza je něco, co je ideálního, syntéza je něco, co jako by bylo skvělé. Ne, ne, ne. Syntéza znamená, že obě dvě skupiny se zaklesnou do sebe a vytvářejí systém světového řízení neustálého, nepřetržitého, permanentního a věčného sporu, konfliktu. Protože konflikt je hnacím motorem světových událostí. To je tajemství globalistického řízení. Konflikt, syntéza, fialová. No ale to se také dozvíte v té nové knize, to také nebudeme teď rozebírat, na to není čas. Musíme dát prostor další. Ano, jsou tu další mnoho telefonů, otázek, to asi nestihneme. Takže já dám prostor další volající. Hezký večer, můžete se ptát. Hezký večer, tady Mariana. Děkuji za vzdělávání panu VK, i na zdravím vás všechny samozřejmě. A jenom takové malinká taková, jako humorný, nebo já jsem si všimla, že jak říkáte s těma barvama, takže jeden čas a bylo to dlouho, tak Angela Merkelová chodila stále v
červeném sáčku, určitě to víte. To dneska ho ještě často bere, ale střídá to s těmi jinými barvami teď už, ale jeden čas to byly možná i 2 roky, tak snad chodila stále v červeném saku. Mělo to nějaký význam, anebo že spíš jenom nějak neměla myšlenky na převlíknutí? To je jenom tady to, ten předotázka. Ano, díky. Díky, na shledanou. Předotázka. Jo, předotázka, tak povídejte. Ano, já si počkám. Jenom když se podíváte historicky zpětně zhruba takých 5-10 let, tak ona měla dvě barvy. Ona střídá modrou a červenou. Ona měla červené sáčko, měla jistý čas i modré sáčko. Ano. Modré sáčko, to jsou chasičtí židé, proruští židé, abychom mohli říkat. Červená je barva globalizace a krve, to jsou sionisté. To znamená, ona podle toho, komu chce takzvaně sklonit hlavu ke zdinářku, komu zrovna momentálně, tak si podle toho vezme sako. Podle toho. Tak to smíchala, má to jednodušší. Děkuji. To by k tomu nestačilo a já bych ještě chtěla se zeptat. No. Takhle. Není přece jenom lepší, jako rozumím tomu, že obě ty strany, chasidé a tam ty ještě snad horší, že si člověk jakoby nevybere, my jsme tady školení, všichni ty posluchači, takže nechci k tomu nějak dlouze, jenom krátce se vyjádřit, když vlastně ty chasidé stojí o ten návrat židů vlastně domů a tam podle mě necítím v tomto zničení toho světa, tak není to přece jenom lepší přístup těch chasidů? No, děkuji za dotaz. Ne, tam se nejedná o zničení světa, ale o zničení velkého Izraela. To je něco jiného. To je limitované na území Izraele, země judské. To je něco trochu jiného. Ten rozdíl z hlediska jednotlivých gojských národů nebo takzvaných gojímů je de facto jenom pouze v tom, jestli se vám líbí nebo by se vám teoreticky líbilo, že vaše životy budou řídit lidé, kteří ovládají například organizace Spojených národů skrze globální kompakt, to znamená sionisté nad celým světem, kteří nemají nikde své sídlo pevně ukotvené, stejně jako Bitcoin nebude mít své sídlo nikde ukotvené, jako elektřina nemá nikde své nějaké sídlo, nachází se všude. Elektřina v drátech je všude, v okamžiku. A v jednom okamžiku není, když vypnete elektriku. To jsou ty charakteristiky těch celoplanetárních přesahů. Takže jestli toto vám vyhovuje, anebo jestli vám vyhovuje to, že světu budou vládnout židé s velkým Ž, chasidé, z chrámové hory v Jeruzalémě. Co vám z toho bude vyhovovat více? Nebo opačně, co vám bude vadit méně? Rozdíl v tom není žádný. No. Rozdíl možná některý, určitý rozdíl v tom možná je, že když se podíváte na procesy řízení, tak pokud by zvítězili chasidé, tak by se z Izraele staly nové Spojené státy. Nový světový hegemon číslo 1 a jeden systém unipolárního světového řízení. Už ne Spojené státy, ale židé v Izraeli, chasičtí. To je ta tragédie. To znamená, není výběr bílá černá, pouze odstíny šedi a válka mezi židy a židy. Další. A gujmové mezi nima. Další telefon, já ho teda vezmu, díky. Takže můžu? Můžete, povídejte z toho vysílání. Jo, takže přeju dobrý večer všem, tady je Petr. Měl bych několik věcí na pana VK. Jednak... Slyšel jsem dobře, že mám vydržet? Ne, to bylo na někoho jiného. Prosím, povídejte. Jo, takže můžu pokračovat. Ano. Jo. Nedávno jsem četl na Aeronetu jeden článek, týkalo se to matematiky, nějaké posloupnosti a slovenského vědce. Vstoupil jsem do diskuze. Svůj příspěch jsem zahájil takovou otázkou, kde je to pan VK. A začal jsem ho tam chválit, prostě člověk s obrovským přehledem, který je schopen se vyjádřit k jakýmukoliv problému, prostě zevrubně. Jo.
Končil jsem to větou teda, že smekám před tímto člověkem a bohužel tento příspěvek v té diskuzi se potom už nezobrazil, tak aspoň tímhle s tím mé uznání. Potom druhou věc, kterou bych měl na pana VK, když mluvil o těch bitcoinech, tak co říká na vztah americký dolar a AMERO, Severoamerická měnová unie, která je už připravována několik desítek let mezi tuším Kanadou, Mexikem a Spojenými státy. Tak potom minulý týden jsem měl jeden dotaz, já jsem potom položil telefon, takže jsem nemohl reagovat, bylo to ve vztahu Trump, Putin, prostě, že tyto dva lidé můžou zmírnit určité napětí prostě v tím, že prostě se snaží o válku nebo o boj mezi. Já asi bych to měl trochu stopnout, to je otázek na celý pořad. Nemůžete takhle 5 minut před koncem, prosím. Ukončeme to, jo. Tak jenom k tomu, že pan VK tam mluvil o tom, že Putin nemá pod kontrolou generály, Trump je to na tom stejně, já si myslím jednu věc. Když by došlo k nějakému vážnému konfliktu, tak oni jsou ti dva, kteří prostě pošlou ty kódy někam, aby mohli být odpaleni jaderní zbraně, když oni řeknou, že ne, tak asi nemůžou být od to. Jo. A potom už jenom malinkou technickou, co se tady zmínilo, se to taky v tom povídání havárie letadla na Ukrajině, kdy tam byl ten americký pilot a ukrajinský pilot. Viděl jsem tehdy video, kdy ten ukrajinský pilot sedá na první sedačku a ten americký z těch sedal na druhou sedačku, což si myslím, že se nejednalo o výcvik, ale jenom o takový svezení. Takže se omlouvám, pokud to bylo moc a přeju pěkný večer všem. Ano, děkujeme, mějte se hezky, nashledanou. Já tu tak. Mám ještě jeden hovor, nespojíme to dohromady, protože jinak to nestihne. Možná to spojíme, já jenom potřebuju, pánové, trošku ještě před koncem, protože my nemůžeme dlouho přetahovat, já to potřebuji ještě vyřídit velmi důležitou omluvu jednu. Ano, tak, ano. Abychom to stihli. Pavle, ven asi ten telefon. Tak o to prosím, ty jsi tady dlouho nebyl, jsi ve vysílání. Takže můžem. Ano. Počujete má? Ano. No tak vás pozdravujem všetkých. Pán Veka, veľmi dobre viete, ako sa starý zákon naplnil v Ježišovi Kristovi a to, že nový zákon nechcú prijať tí, ktorí sú v súčasnosti pri moci, tak len splňajú to, čo vlastne proroctvá prorokujú, že nechcú uznať Ježiša Krista Bohom v těle. A to je všetko. O tom to je. Dobré. Tak, děkujeme. Dobré, Oto, tak jo. Takže se mají hezky. Já si myslím, že to spojí do jedné odpovědi. Ahoj, Oto. Tak, prosím. No, já děkuju za dotazy. Tak od konce. No ano, tak Ježíš Kristus byl Žid, no, to je pravda. Nicméně v systému a v konceptu takzvané svaté trojice, aby to bylo na dlouhou diskuzi a rozlišování takzvaných tělesných schránek a Ducha Svatého a Boží moci a takzvané, no, to by bylo opravdu, to bychom se dostali do velmi hlubokých, řekněme, religiozních témat, na které opravdu nemáme čas. Já si rozhodně nemyslím, že jediným problémem nebo hlavním problémem Židů, že Ježíš Kristus, jako kdyby někdo říkal, že hlavním problémem ředitele podniku je jeho vrátnej, takhle jo, a to nechci jako nějak to nechci to rozebírat, to je trochu jinak. Ale
Co se týče těch předchozích dotazů, tak já nevím teda, jak je to, pán se ptal na zadržování nějakých komentářů a tady to, to je na administrátora, to nevím, co prošlo, neprošlo, to jako to já nemám nad tím kontrolu. A co se týče té otázky ohledně Putina, ohledně vlastně té války, že když nakonec dojde vlastně k tomu, že jeden odpálí rakety a druhý odpálí rakety, no, pokud by k tomu došlo, tak tím by vlastně byl vytvořený takzvaný světový reset rychlou cestou, což je jeden z plánů globalizace a globalistů na takzvaný reset světové ekonomiky. To znamená znovu, aby byl zrezetovaný světový růst, to znamená HDP, aby se vynulovalo u všech zemí, u jednotlivých vlastně civilizací a začínalo se od znovu. Zase od středověku. No, i to je možné, protože takových resetů v historii lidstva, a nejenom lidstva, ale i některých jiných entit, které před 11 až 15 tisíci lety obývaly tuto planetu, tak také měly své resety a také měly své civilizace a tak dále. A to bychom zacházeli úplně do jiných témat a to už není čas. Ano, přesně tak. Je to poslední telefon, beru, ano, poslední telefon, takže hezký večer, povídejte a prosím stručně, jestli je to možné. Jo, můžem. Tak prosím, můžu mluvit, jste ve vysílání, ano. Fajn, dobrý večer všem. Prosím vás, jako tady byl takový hoax, že Ježíš Kristus byl žít, jako to si nemyslím vůbec, protože Ježíš Kristus byl syn Boží, a Bůh není žid. To je jenom jako tak na okraj, jo. No, to, že tam nějaká panenka Maria a tak dále, to tam tak, říkám, nějaký dotaz. Nějaký dotaz. Jo, ale otázka, jo. Fajn. Byla tady řeč o kryptoměnách, jo. Ano. A byla tady řeč o tom, že ti, co dneska ovládají FED, to znamená sionisti a tak dále, budou mít v budoucnu k dispozici Bitcoin jako celosvětovou kryptoměnu. Ale tady těch kryptoměn, prosím vás, jsou desítky a desítky, možná už i stovky. Tisíce, do 2000 asi. Jak chcete zajistit, jo, že ten Fed, nebo ti vládci Fedů, budou ovládat všechny ty kryptoměny, jako jo, to mi není jasné. A proč si myslíte, že teda Rusko i Čína zvyšuje razantně zlaté rezervy? Jo, jsou úplně blbí, anebo prostě to taky má nějaký smysl. Tak to je všechno. Děkuju. Dobře, díky, nashledanou. No, to nevím, jestli to bude krátce zodpovědět. Ano, tímto bych ukončil, nevolejte už dál, protože to bychom nestihli to, co ještě potřebujeme udělat. Takže prosím, Veka. No to zlato je potřeba k poněkud jiným věcem, než je nějaké kumulování nějaké hodnoty. Zlato je především hromaděno, no, zejména kvůli jistým technologickým záležitostem, které se týkají pokročilé elektroniky a techniky, která se bude vyrábět s tím, jak přejde lidstvo od ropy k elektrifikaci dopravy a automobilismu a tak dále. Řídící obvody, jednotky, čipy a tak dále vyžadují zlaté konektivity a zlaté konexe. Už dneska je nedostatek zlata kvůli mobilním telefonům, že bez zlata se nedají pájet integrované obvody a ty spoje na integrovaných čipech a tak dále, to jsou všechno zlaté konexe. Sice jsou to mikroskopické částky zlata, ale vzhledem k tomu, jak obrovské množství je elektroniky a mobilů ve světě, tak už je to znát i na ceně zlata a tak dále, ale co se týče vlastně té otázky, řekněme, religiozity a náboženství, já to nebudu to jako tady to rozebírat, to každý má nějaký názor a já se nestavím do role, abych někomu nasunoval názory, se kterými nesouhlasí, protože každý má názor na takovou víru, jakou má, nebo jakou chce mít, k jaké byl vychován a tak dále a tak dále. Takže já to nebudu komentovat, jestli Ježíš Kristus byl chasický
nebo nebyl chasidský, jestli v Judeji se narodil tak nebo tak, a jak říkám, to jsou přesahy, které jdou do religiozní části, na to opravdu teď nemáme momentálně čas, takže se omlouvám a nechám každého u jeho víry, u jeho názoru takový, jaký má. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, aby si také ještě něco k tomu řekl. Jasně, děkuji, VK. Já jenom tady potřebuji vyřídit věc, kterou jsem chtěl původně dělat na začátku, a jsem jaksi zklamán, respektive takto nějakým způsobem jsem na to zapomněl, i když jsem kolem 6. hodiny ještě na to myslel, že to musíme na začátku, bohužel, tak to udělám teď. Prosím, neodcházejte od vašich přijímačů, protože i když se blížíme ke konci, já tu potřebuji vyřídit velmi důležitou omluvu, kterou jsme mylně vyhodnotili v pondělním pořadu, který jsme odvysílali 26.11. ohledně prodůstání mafie a podsvětí do vrcholových pater české politiky. A my jsme tam rozebírali lidi, kteří realizovali Pavla Vinče z generálního finančního ředitelství, to je teď vedlejší, ale konkrétní omluva míří k panu podplukovníku Martinu Maternovi, kterého jsem označil mylně za Chovancova člověka. To cituji v 51. minutě pořadu. Tímto se vám, pane podplukovníku, omlouvám. Pan, mimochodem pro posluchače, pan Martin Materna je člověk, který pracoval třeba i na Toflově gengu a dalších věcech. Opravdu člověk, který bojuje ze šmejdy, bojuje s gaunery, a opravdu není to člověk, který by pracoval na objednávku koho si, kohokoliv. My jsme samozřejmě vyhodnotili ty informace velmi špatně, protože tam samozřejmě panují protichůdné tlaky ve zpravodajských službách, a toto jsme vyhodnotili velmi špatně. Takže ještě jednou velmi se omlouvám, byla to má chyba, kterou uznávám, a doufám, že jsem vám nepřipravil příliš perné nebo řekněme obtížné situace, těžké situace, jak mezi vašimi přáteli, tak i v rodině. Není to pravda, a takto bych to uzavřel. Opravdu je mi to líto, že jsem se uchýlil k tomuto označení, ale opravdu byly to špatné informace, které jsme vyhodnocovali. Takže ještě jednou velmi se omlouvám panu podplukovníku Martinu Maternovi z NCOZ. Tak to by bylo všechno, a já zároveň to propojím s tím, že se rozloučím s vámi všemi. Děkuju za vaši přízeň, milí posluchači, za vaše telefonáty a aktuální dotazy, což je velmi skvělé, a budu se těšit také příště v pondělí, třeba přivítáme Tomio Okamuru u nás od 19 hodin, kdy třeba budeme si povídat i o Evropské unii, jak to vlastně myslí s tou takzvanou reformou Evropské unie na Unii evropských národů, nebo tak tímto způsobem, takže opravdu si to pusťte, bude to velmi zajímavé. No a my se uslyšíme v pátek opět od 19 hodin v pravidelném pořadu s panem VK, šéfredaktorem Aeronetu.cz z pravodajského portálu, při komentování dalších událostí, které se odehrají na české i zahraniční politické scéně. Já ještě ti předám slovo, VK, k rozloučení. No, já se také budu těšit na příští pátek opět od 19 hodin. Opět se uslyšíme a probereme aktuální témata. Takže teď v této chvíli vám všem přeji krásnou dobrou noc. A Pavle, taky měj se hezky, děkuju za vysílání a zdravím taky všechny. Díky. Já jenom chci říct, tady je zase opět se ukázalo, jak jsme odlišní od jiných alternativních médií, možná i od mainstreamu už ani nemluvím, že zde je možný se omluvit za nějakou vyloženě dezimbertaci. Takže to je to, co se na české televize někde absolutně nedozvíte. Nebo to nikdy nic takového neudělají. Takže vidíte, že i v tomto jsme úplně odlišný, a pokud se opravdu něco takového stane, tak nemáme problém jakkoliv takto se omluvit. Děkuju moc, mějte se krásně, hezký večer, hezkou noc a poslouchejte dál Svobodný vysílač CS. Nashledanou.